pod Libeňským mostem voděnka se točí. Kdo má modrý oči, ať tam do ní skočí. Já mám modrý oči, skákat tam nebudu. Za tebe, miláčku, 10 jich dostanu. Třeba jsme neměli chlebíčka do huby, jen když povedu si frajera z hospody. Já bych chtěla říct velmi krátce o aktivitách spolku 8 jinak. Jsme spolek zaměřený na otevřenou veřejnou správu, na kvalitu veřejných prostranství a místní kulturu. Řešili jsme v předešlých letech například téma centra Palmovka, pořádali jsme participační projekt Palmovka jinak, z čehož vznikl takový podklad pro urbanistickou soutěž, kterou se teď snažíme prosadit. Děláme kulturní akce, už několik let Zažít Libeň jinak, vlastně v rámci Zažít město jinak. A loni jsme například spolu pořádali takovou výraznou nebo větší filmovou akci Líben Libeň. Tam z toho je zajímavé, to bych ráda řekla, jenom poprosila vás, nebo aby se to šířilo do světa, že sbíráme nadále staré filmy z Prahy 8, 8, 16, kdybyste náhodou měli babičky, dědečky na půdě nějaké filmy, tak směrem k nám. A chtěla bych ještě říct, že po debatě bude taková afterparty, zveme vás do prostoru, uměleckého prostoru galerie Stellart, kde můžeme pokračovat v diskuzích. Je to na Sokolovské směrem k Libeňskému mostu, Sokolovská 180 Stellart. A teď už předám slovo moderátorovi Petrovi Kučerovi. Tak já vás tady vítám. Já jsem obsadil toto místo, protože odtud je výborný přehled. Jinak bych vás tady chtěl znovu přivítat v kapli. Nutno říci, že je to tady jak na mši, tak doufejme, že to není mše zádušní, mše za Libeňský most. Já bych rád řekl, že mosty většinou spojují, ale Libeňský most to vypadá, že spíše rozděluje. Rozděluje politiky a představitele města, rozděluje některé odborníky z řad techniků, ale i z řad architektů, rozděluje veřejnost a rozděluje na základě otázky, co s ním. Všichni se shodnou na tom, že je ve velmi špatném stavu, nicméně jak tento stav řešit, tady už ta shoda úplná není a tyto dvě skupiny se nám dělí na dvě skupiny, zastánců rekonstrukce Libeňského mostu a zastánců demolice a nové stavby Libeňského mostu. My jsme se tady dneska sešli proto, abychom zkusili na některé zajímavé otázky odpovědět, možná některé otázky také nastolit, protože možná víte, že 28. ledna bude zasedat zastupitelstvo, kde se možná bude rozhodovat o dalším osudu Libeňského mostu, zdali bude rekonstruován, anebo bude zbourán. Nyní, jak to bude probíhat, teď bude následovat taková krátká, asi 10minutová prezentace, v rámci který vám nastíníme chronologický vývoj kauzy od dokončení Libeňského mostu po nejnovější dění, abyste byli v obraze. Takže můžeme přejít k prvnímu slajdu. Rok 1928. Most byl postaven podle návrhu Františka Mencla, Václava Daška a Pavla Janáka. Jedná se vlastně o soumostí o celkové délce 780 metrů, má 7 částí, šířku 21 metrů. Důležité je říci, že se nejednalo pouze o užitkovou stavbu, ale také o výtvarné dílo. Do jisté míry most je také sochou. Podíváme se na další slide. Co se týče stylu, tak to je první štěpení odborníků nebo názorové. Někdo tvrdí, že to je kubizující most, někdo tvrdí, že purizující, někdo zkrátka tvrdí, že je to výjimečné dílo, avantgardní. Nicméně myslím si, že to patří spíše do kavárny nebo mezi odborníky, diskuze, kam most stylově zařadit. Každopádně všichni se shodují, že má vysoké architektonické hodnoty a zejména, že nelze ho posuzovat samotně, ale také jako součást pražských mostů, které byly navrženy jako harmonická
skupina, je to jedna z hodnot, pro kterou byla Praha zapsána na seznam světového kulturního dědictví UNESCO, jsou to ty pomyslné perly navěšené na šňůře Vltavy. A vlastně o tu jednu perlu, která z těch série mostů je trochu stranou, je to Libeňský most, který věřím, že kdyby spojoval Národní třídu a Smíchov, tak se o něm daleko více mluví a daleko více si ho všímá, tak o tomto mostu to dneska celé je. Důležité je říci, že most byl otevřen 29. října 1928 k 10. výročí Československa, takže významné je to datum. Za svou minulost si vystřídal několik názvů, Libeňský, ale také most Baxův podle primátora Baxy prvorepublikového, nebo také most Stalingradský a dneska znovu Libeňský. Důležité je zmínit, že od 70. let prakticky nebyl udržován, ačkoliv se počítalo s výměnou, izolací a s opravami, které by prodloužily tolik diskutovanou životnost. Když se podíváme na další slide, tak jsme v roce 1992, kde nám začíná, bych řekl, předehra k celé kauze, a to je první diagnostický průzkum. Už v roce 89 po revoluci bylo konstatováno, že most není v úplně výborném stavu, že na něm je zanedbávána údržba. V roce 1992 přišel první průzkum společnosti Pontex a jak tady uvádíme, tak na základě uvedených měření bylo doporučeno zahájit neprodlenou opravu konstrukce s tím, že současně nutné provést kompletní výměnu dilatací a izolací. Je zajímavé, že od tohoto posudku uplynulo 23 let a toto se nestalo. Když se podíváme dál, rok 1995, tak proběhl další z řady posudků nebo prohlídek mostu a opět bylo konstatováno, že veškeré závažné závady nosné konstrukce jsou zapříčiněny výraznými průsaky, hydroizolací nebo dilatačními sparami a že je nezbytné provést okamžitě opravu. Nicméně pokračujeme dále, blíží se rok 2001, kdy pro změnu bylo konstatováno, že vlivem pokračujícího zatékání dochází k soustavnému pozvolnému zhoršování stavu nosné konstrukce. Takže jsme svědky toho, že se vydávaly posudky, které konstatovaly prakticky neustále to samé, ale tímto konstatováním končilo. Pak přišel rok 2002 a povodeň. Teď trošku s nadsázkou lze říci, že povodeň byla jeden z mála údržbářů mostu, protože voda, která obsahovala agresivní látky, tak do jisté míry vyčistila možná až příliš betony. Takže povodeň, která přišla v roce 2002, most poškodila, nicméně ne natolik. Ale pro nás v celé kauze je důležitá tím, že začala směřovat k tomu, že z rekonstrukce se postupně začala stávat rekonstrukční demolice, až se z ní stala úplná demolice. Když se podíváme dál, a to je to první dějství, nebo druhé dějství, tak v roce 2004 bylo rozhodnuto o demoliční rekonstrukci mostu. Připomínám, že se tak stalo za doby primátora Pavla Béma. Zároveň bylo rozhodnuto rozšířit most z 21 metrů na 26 metrů a TSK, Technické správě komunikací, bylo zadáno zpracování dokumentace pro územní rozhodnutí. Když se podíváme dál, tak v roce 2004 také padnul první návrh na zapsání soumostí Libeňského mostu na seznam kulturních památek. Tento návrh podal Národní památkový ústav. Zajímavé je, že tehdejší odbor památkové péče, kterému dirigoval pan Jan Kněžínek, tak se vyjádřil zamítavě, respektive označil most za architektonicky bezvýznamný, standardní technickou stavbu, která byla upravena údajně z mostního provizoria, čímž bylo Ministerstvo kultury do jisté míry uvedeno v omyl. Když se dostaneme dále, tak v roce 2004 byla Ministerstvem kultury tato žádost zamítnuta s tím, že byla sice uznána architektonická hodnota mostu, ale byla zároveň konstatována nemožnost jeho opravy při současném zachování hodnot, pro které by měl být prohlášen za památku, a také byl konstatován veřejný zájem na rozšíření mostu. Když se posuneme dále, tak v roce 2006 bylo vydáno stavební povolení. Tomu teda samozřejmě předcházelo vydání územního rozhodnutí. V roce 2006 vydáno stavební povolení na nový most ve šířce 26 metrů, rozšíření z 1+1 pruh automobilový na 2+2 pruhy. Tady, myslím, že nevidím, ale měli byste to tam mít. Tady je zajímavé zmínit intenzitu automobilové dopravy podle technické správy komunikací. V roce 2003 na Libeňském mostě jezdilo 20 350 aut denně. Ve stavebním povolení se předpokládal nárůst dopravy do roku 2010 na 28 156 aut denně. Pak tam také vidíte ale současný stav v roce 2004, zde bylo 17 200 aut denně. Takže nejenom, že intenzita dopravy není zvýšena, ale ona naopak klesla.
2014. Tak, jinak intenzita dopravy, se podíváme dále, tak dává trochu více smysl, když ji srovnáme i s jinými pražskými mosty, že zde vidíte z roku 2014 srovnání s jinými, aspoň trochu porovnatelnými mosty. Libeňský most 17 200 aut, 725 tramvají, 1+1 pruh, šířka 21 metrů. Vidíte, že například Jiráskův most má 48 000 aut, který má stejnou šířku, ale teda nemá tramvajovou trať. No a Hlávkův most, který má šířku 28 metrů a jelikož má i široké chodníky, tak to je přibližně šířka, které se blíží ten nový návrh, tak má 84 000 aut denně. Takže vidíme i srovnání, že Libeňský most zkrátka patří k těm nejméně vytížením v rámci centru Prahy a zároveň vidíme, co by byl teoreticky schopen unést, kdyby tam teda někdo jel. Tak, když se podíváme dále, tak v roce 2009 došlo k prvnímu prodloužení stavebního povolení, ještě to bylo stále za pana primátora Pavla Béma. Zároveň došlo kromě konstatování, že most je ve velmi špatném stavu, tak také k omezení dopravním. Jednak byl zakázán vjezd vozidel do 7,5 tun, omezená rychlost tramvají na 20 km v hodině a také bylo stanoveno, že se nesmí v nejohroženější části mostu potkat 2 protijedoucí tramvaje. Nutno tady říci, že ne jakékoliv tramvaje, ale ty nejtěžší, takže netýká se to všech tramvají, ale pouze některých. Jinak v roce 2010, se podíváme dál, proběhl další diagnostický průzkum společnosti Pontext. Tady jsme vytáhli z posudku Klocknerova ústavu, protože ten je rešerší těch posudků dosavadních, tak 3 takové zajímavé věty. Jednak bylo konstatováno v roce 2010, že oprava mostu není optimální, ale je možná. Pak možná ještě zajímavější hláška, největším rizikem je nedělat nic. A poslední, po odhalení oblouku zhora může dojít ke zjištění nových skutečností, které nemohly být zjištěny, což je poměrně důležité, protože zkrátka se most nějakým způsobem zkoumá, diagnostikuje, ale kompletní průzkum, který by odhalil i ty klenby zhora a izolace a skutečně to ověřil ten stav, tak proveden vlastně nebyl. Dostáváme se do roku 2013, a druhého prodloužení platnosti stavebního povolení. To už bylo za primátorování pana Tomáše Hudečka a opět v tomto roce byl posouzen stav mostu Pontexem a opět tady uvádíme 3 výsledky. Od doby provedení průzkumu patrné další zhoršení stavu, donosné konstrukce mostů neustále velmi silně zatéká, rámové konstrukce mostů jsou v problematickém stavu. Tady je dobré si uvědomit, že celou dobu se nastoluje otázka velmi špatného stavu Libeňského mostu, na to asi není sporu, ale nenastoluje se otázka, kdo je za to zodpovědný, protože jsme svědky toho, že zde probíhá 20 let konstatování velmi špatného stavu a opakovaně vyzýváno k okamžité akci a místo toho jsou vydávány další a další posudky. Připomíná mi to situaci, že by člověk ležel v nemocnici a tak dlouho se zkoumal jeho stav, až by zemřel, nebo konstatoval špatný stav, až by dotyčný zemřel. Posouváme se už do žavé současnosti. Červenec 2015 byla zveřejněna nová podoba mostu. Z rekonstrukce se stala, argumentem pro rekonstrukci se stala taková hláška o replice mostu, nicméně tento návrh příliš odborníky nenadchnul, protože se jedná o velmi volnou repliku, která je spíš teda parodií na původní architektonické hodnoty mostu, než že by se jednalo o repliku. Do jisté míry spíš šlo asi o argument, jakým způsobem víc vstříc a jak nazvat demolici, nazvat rekonstrukcí, nebo jak to obhájit. Tak, jinak v roce 2015 došlo k zásadní změně v tom, že začalo také uvažovat, že na místo 2+2 pruhy, tak bude 1+1 pruh, protože skutečně ty dopravní intenzity to úplně nevyžadují zatím. No a začalo se uvažovat, co s těma zbývajícíma metrama a uvažovat o travnatém pásu a cyklopruhu. Tady si dovolím tvrdit, že kdyby to bylo realizováno, kdyby se most rozšiřoval kvůli tomu, aby na něm vznikl park o šířce 3 metry a délce 780 metrů, tak Praha bude mít další unikát vedle pražských mostů, ještě park na mostu, který notabene vede v zeleni, ten most, takže uvidíme. Tak, jinak srpen 2015 byl podán druhý návrh na prohlášení za kulturní památku, tentokrát ze strany klubu Za starou Prahu. Byly uvedeny nové skutečnosti, nicméně Ministerstvo kultury jej zamítlo s tím, že nebyly předloženy skutečnosti, které by vyvrátily to, že most je opravitelný a že není veřejný zájem na jeho rozšíření. V říjnu 2015 pak byl zadán posudek Klocknerovu ústavu, který měl v podstatě být rešerží těch stávajících posudků,
a měl odpovědět na otázku na variantu A či B, zda se vyplatí most rekonstruovat nebo zbourat. Důležité pak je ještě uvést, že v lednu 2016 do toho vstoupil právě zde přítomný Adam Scheinher, který podal 3. v pořadí návrh na zapsání na kulturní památku, dodal Ministerstvu kultury nové skutečnosti, respektive se pokusil, už nám to řekne, vyvrátit tvrzení o neopravitelnosti mostu a o nutnosti rozšíření. No a tuto žádost Ministerstvo kultury shledalo jako odůvodněnou a zahájilo řízení o zápisu mostu na seznam kulturních památek. Tak nevím, jsem možná trošičku ujel asi, ale tak nevidím, co tam úplně je. Klocknerův ústav, no mi tady chybí k němu noty. Tak a teď dostáváme už, ano, leden 2016, Klocknerův ústav se ještě určitě dostaneme v rámci diskuze. Tady je důležité, teď bohužel mám chybí noty, tak to musím říct trochu z hlavy, ale zkrátka, že šlo o analýzu, o expertízu stávajících posudků, podkladů, které byly dodány ze strany objednatele, a tím bylo TSK. Tady je zajímavé si uvědomit, že o expertízu posudků zažádala společnost, která do jisté míry za stav mostu zodpovědná, takže když člověk žádá expertízu sám na sebe, tak to možná problém. No. Se omlouvám, já do toho nechci vstupovat, ale to zadání bylo jasně mediálně i neřečeno a tohle zesměšňování je prostě trošku mimo. Do jisté doby to chápu, ale já se vám vážně omlouvám, ale tohle je trošku nad rámec, protože to bylo jednoznačně zadání toho, že jsme si ověřovali možnosti, jak se dá jinak nakládat s tím mostem. A nelze tady teďka říci, že prostě ta samá instituce, co to chtěla bourat a blablabla, jakože něco udělá a to blablabla, myslím, posledních 5 vět, jinak všechno, co jste shrnul, chápu, ale není to jedna show, je to prostě o tom, že ten most, to stávající vedení města se snaží s ním nakládat tak, že existuje a že chceme zachovat maximální existenci tohoto mostu. K tomu se vyjádříme s paní primátorkou následně. A připadá mi směšné tady teďka říkat, že TSK si samo objednalo něco posudek. Proto prosím jenom o tu relevanci těch informací a hlavně kvůli Klocknerovu ústavu, prosím o tu relevanci. To je ústav, který má skoro stejnou věkovitost jako ten most. Takže prosím, ctěme to, že odborníci pracují odborně. A to je moje prosba a nedělíme z toho úplnou takovouhle show. Děkuji. Neomlouvám se, tady je trochu na vině to, že mi chybí tady část textu, takže a tím, že tam úplně nevidím, tak jsem trochu to dovařil. Tak každopádně to byl takový stručný souhrn této vývoje a současné situace, že v současné době jaký je stav a vlastně teď už zase požádám o navrácení se na svá místa a přijdeme k tomu druhému důležitějšímu bodu. Položíme otázku na každého představitele panelu jednu. Dobře. Opravdu vedeme celkem dlouhou diskusi spolu s kolegou Petrem Dolínkem o tom, jaká má být budoucnost toho mostu a vůbec to není tak, že by on to chtěl bourat a nějakým nezřízeným způsobem. TSK je příspěvková organizace města, to znamená, že TSK jenom dělá to, co v podstatě politická reprezentace zadá. A já jsem si vytáhla z našich dokumentů a archivů průběh posledních 15 let, co TSK na Libeňském mostu udělala a za kolik. Ve své podstatě se jedná o to, že se třeba ptát bývalých politických reprezentací, které měly v gesci TSK, jakým způsobem při vědomosti všeho toho, co jsme tady slyšeli, naložila s tímto mostem a co proto udělala, aby se ten stav toho mostu zlepšil. Takže mám to rok po roku, klidně se můžete na to podívat pak, jenom jedním slovem řeknu, že celkové náklady, které se za 15 let pro zlepšení stavu toho mostu vynaložily, byly ve výši 8 milionů korun, z čeho se opravovaly zábradlí, čištilo se odpad a vegetace, ale v podstatě zásadní věci se nedělaly. Tak se já ptám bývalé politické reprezentace, kde máme teda bohužel jenom pana Nouzu, který jako taky odpovídal za TSK a za dopravní záležitosti. Proč už v roce 2004, když bylo poprvé konstatován havarijní stav tohoto mostu, se nic nedělo? Já musím říct, že kolega Dolínek byl první, který se tím intenzivně zabýval, to, že
to, že jsme dospěli k tomu názoru, že opravdu je potřebné diskutovat o tom, jakým způsobem se s tímto problémem poradíme, protože ono to začíná být jako troška problém, protože na jedné straně máme ty, kteří chtějí zachovat, na druhé straně máme takové bourače, který za každou cenou chtějí bourat. Já jako vystudovaný kunsthistorik ode mě nemůžete očekávat odpověď, že bych měla bourat. Tak já děkuji za odpověď. Jinak co se týče reakce pana Nouzy, tak tomu se dostaneme, to bude na vás tím pádem otázka. Teď mám otázku na pana starostu Prahy 7, Jana Čižinského. Pane starosto, městská část Prahy 7 veřejně podporuje rekonstrukci stávajícího mostu. Můžete uvést hlavní důvody, v čem vidíte výhodu rekonstrukce mostu oproti stavbě mostu nového? Tak nejprve děkuji za pozvání. Budu se odrážet od toho posudku Klocknerova ústavu ČVUT a vy už jste tady tu větu měl, na straně 33 se píše, že největší riziko je nedělat nic. Současně Ministerstvo kultury zahájilo řízení o prohlášení za památku, myslí to vážně, Národní památkový ústav to také myslí vážně, a tudíž Praha se musí chovat k mostu jako k památce. Není vlastně už nikdo, nebo aspoň nevím o nikom, kdo by se domníval, že to rozšíření je potřeba na těch 27,2 metrů, respektive 26 metrů, kdo by chtěl tam ty 2+2 pruhy, protože by vznikl vlastně nový most inteligence. Kdo znáte most inteligence, ten má 2 koleje, které vedou do tunelu, tam je jenom 1 kolej, což je přesně to, co hrozí u Libeňského mostu. Ten posudek jsem projel velmi pečlivě, tady ta lepítka hovoří, na těch stranách se hovoří o tom, že ta rekonstrukce je možná, že ty zrekonstruované prvky vydrží do další rekonstrukce za 30 let. Tam je ale potřeba říci, že každý most je potřeba udržovat a rekonstruovat, řekněme, každých 30 let, ale ne více než 100 let. To je stránka 57 až 60, to znamená 30 až 100 let vydrží ten zrekonstruovaný most. Co se týče ekonomiky, tak náklady na ten nový rozšířený most se odhadují na 358 milionů korun, přičemž se předpokládá ale, že ty stávající pilíře udrží ten širší nový most. A na stránce 62 se říká, že ta rekonstrukce, že tu rekonstrukcí se nemusí oproti té variantě nového mostu příliš ušetřit. To znamená, není to tak, jak by někdo si mohl myslet, že ta rekonstrukce toho mostu bude dražší než stavba toho nového mostu. Je to tak, že rekonstrukce by měla být levnější, maximálně stejně drahá. Tak poprosím poslední větu. A ještě řeknu, a ta rekonstrukce umožní zachování dopravního spojení a samozřejmě také umožní chovat se k centru města jako k centru města a k mostu jako k mostu v centru města a jako k památce. Tak děkuju. Takže nyní otázka na pana starostu Prahy 8, pana Romana Petruse. V podstatě zní stejným způsobem, jaké je stanovisko Prahy 8, zdali most rekonstruovat spíše, nebo zdemolovat a postavit nový. Děkuji, dámy a pánové, dobrý večer. Libeňský most na první pohled vypadá, že je problém tohoto, respektive minulého roku, ale ono to tak ve skutečnosti není. Komunální politici, kteří delší dobu pracují na magistrátu nebo jsou v opozici na magistrátu nebo prostě jsou politicky činní, o Libeňském mostě hovoří léta. Problém nastal vlastně v tuto chvíli, kdy v době, kdy, a tady to bylo krásně zaznělo, v době, kdy proběhlo médiemi, že začíná debata o Libeňském mostu, tak to znamená tehdy za Pavla Béma, tak vlastně to sice proběhlo médiama, ale prakticky v společnosti to nikoho zásadního nezaujalo, a to ani v odborné společnosti. Následně proběhla druhá mediální vlna, kdy se o tom Libeňském mostu mluvilo. To bylo na konci minulého volebního období, kdy to předkládala rada a znovu se o tom nikdo nějak zásadně nemluvil. Znovu žádní odborníci nějak zásadně o tom mostě nehovořili.
Zdědil to pan kolega Dolínek, což mu přeju, protože my se známe od 18 a najednou jsou toho plné noviny. Chtěl bych říct, že přestože ne vždycky spolu souhlasíme a zvláště u Libeňského mostu jsme vedli velmi vášnivé diskuze, tak postupně se ten názor vyvíjí tak, že jsme rádi, že o tom začala dlouhodobá diskuze a je potřeba říct, že asi to bylo dobře. Pokud jde o Prahu 8 a názor, já se přiznám, že u mě se částečně měnil, protože v první fázi v minulém i volebním období jsme byli postaveni před hotovou věc, takhle to prostě je a nijak jinak to nebude. V tu chvíli začaly ty analýzy a v tu chvíli jsme viděli to TSK, kdy ještě ke všemu v minulém volebním období si možná pamatujete, že právě tady jsme se s panem architektem Pleskotem bavili o tom, že ty 2 a 2 pruhy budou navazovat a budou směřovat až do ulice Na Žertvách a na Balabenku, kdy minulé vedení jedné i druhé magistrátu i městské části toto podporovali. To my jsme nechtěli a už minulým volebním období jsme říkali, že to je nesmysl. Pokud jde o současný stav a názor městské části, chtěl bych říct, že městská část je především vyděšená, protože prakticky dennodenně slýcháme jak od odborníků, tak z médií, že ten most není bezpečný, a řeknu to takhle jako jednodušeně, není bezpečný, přitom magistrát poslední rok diskutuje. To je v pořádku, ale je potřeba, aby jsme, já jenom dokončím větu, je potřeba, aby jsme přestali diskutovat a začali jednat, hlavně magistrát. Děkuji. Tak děkuji. Nyní otázka na pana Dolínka. Na vás mám otázku, trošku jsem ji teda poupravil, abych dal příležitost narovnat to, co jsem možná trochu pokřivil. Takže otázka zní, jak se stavíte k nutnosti rozšíření Libeňského mostu z hlediska dopravní zátěže a také, co pro vás výsledky analýzy Klocknerova ústavu teda přinášejí nového do celé situace. Ještě dobrý večer a omlouvám se, že jsem vstoupil do expoze pana kolegy, které bylo velmi asi správné vyjádřit to i jinak, než jenom technicky, emocionálně, a tu omluvu doufám, že přijímáte, ale v jednu chvíli už se to pro mě nedalo tím, že tím ten rok žiju, tak doufám, že i vy to akceptujete, tu moji omluvu. A v tuto chvíli já bych navázal na pana kolegu starostu v jedné zásadní věci, a to je, že v zásadě si musíme uvědomit, že ta dopravní koncepce 2 roky zpátky, ono už se to říká jako snadno zapomíná, byla, že na Praze 7, a s panem starostou jsme tady ve shodě, je respekt, že Holešovice zůstávají v tom Tvarosloví a v té dopravě, jak byly, to znamená stejné uspořádání ulic, žádné zvyšování kapacit, nic, ale na Praze 8, a za to pan starosta nemůže, ten byl v opozici, někdo plánoval magistrálu. Takže ten, kdo plánoval magistrálu, si proto připravil ten most, který potřeboval rozšířit. Takže se na to dívejte z pozice ne Prahy 8 na 7, ale ze 7 na 8 tam se to mělo rozšířit a mělo to tam prorazit veškerou starou zástavbu, taková, já to neznám detailně, ale já si vždycky spomínám na tu Žižkovskou asanaci, nebo jak se tam přesně jmenoval ten projekt, a to tady chtěli předvíst prostě v této oblasti a to je vlastně proč já jsem v první týdny jsem nastoupil do té funkce, řekl žádné 4 pruhy. Tam nepatří prostě prorazit zástavbu, tam patří to vymyslet, jak tu dopravu ošetřit tak, aby nebyla tak zásadní a aby ten most zůstal lokálním. Ty hodnoty, co byly řečeny, tak ukazují, že ta práce byla správná a je dále správná, to znamená ty přepravní nebo ty parametry té přepravy přes ten most fungují, jak by měly, to znamená, nejsou to nějaké nárůsty o tisíce, desítky tisíc aut, ale zůstává tak, jak to je. Pro mě ale z dopravního hlediska jsou důležité jiné věci. Za prvé, a to je pro vás důležitá věc, že Rada hlavního města Prahy na základě tohoto příkladu v minulých týdnech projednala, že připravujeme komplexní zprávu o stavu všech mostů v Praze. Protože i další mosty by mohlo za 10-15 let potkat to, co tento most. Někdo po mně přijde, udělá analýzu, řekne, ono se to rozpadá, někdo chytrý napíše, pojďme to postavit jinak a budeme tady mít 20 vylitých koryt betonových přes řeku, která prostě budou někde přecházet. A to je špatně. Takže první je, že určitě my teďka chceme seznámit s veřejností se stavem všech mostů a říct, jaké je řešení do budoucna. To je první věc. Když se vrátím k Libeňskému mostu. Libeňský most od začátku do konce, já jsem zdědil řešení a kolega Nouza zde sedí, on zdědil ty samé analýzy, z kterých jsem mohl já vycházet, protože oni se nové úplně nedělali, ale já oproti němu jsem měl ten čas, že jsem měl tu šanci
zadat si analýzu Klocknerova ústavu a došli jsme k tomu, že opravitelnost je možná. Možná dražší, možná nevíme jak, bude to hodně práce, asi se na to bude muset podílet veškerá odborná veřejnost České republiky, protože to není žádná legrace, ale můžeme to zkusit do minulosti. A archiv hlavního města Prahy nám vydal důkaz, že ten most byl postaven tak, že klasický beton pro tyto mosty by měl být v poměru 1:3, 1:4. Podle zápisu o zhotovení tohoto mostu to bylo 1:6 až 1:7. Oni už tehdy šetřili na tomto mostě. Ten most byl levně postaven, to se už v médiích objevilo, že tehdy stál tolik a teď má stát násobek, ale už tehdy byl stavěn levně s úsporou. Takže musíme si uvědomit, že dělali odborníci a TSK ano, mohlo dělat víc, ale TSK dělá jenom to, co jim zadá, ne to, co si vymyslí. A TSK zkusil injektáže a ty se tam nepovedly. Ta injektáž do toho stavebního materiálu nebyla ta, co by to zhutnila, aby tomu napomohla. To tady máte paní kolegyni Pošvářovou, která vám o těch injektážích asi bude něco říkat, ale prostě nefungovala tak, jak jsme si mysleli, ne já, ale mý předchůdci, protože ten materiál je jinak připraven a z jiného materiálu, než jsou teďka klasické mosty dělány. Ne, já se omlouvám, a to je velmi důležité si uvědomit, proč to vedlo stavebně k tomu, že to je komplikované. Není to tak jednoduché říct, most je hezký, zachováme ho, most má hodnotu, anebo nemá. Z dopravního hlediska, to jsou ty poslední 2 věty. Dopravně tento most dostačuje, nevidím důvod, proč nám něco měnit. Architektonicky zjevně hodnotu má, není důvod tom nic měnit. A pak, když najde památkový ústav a ministerstvo hodnotu a užitnost toho mostu v místě a v podobě, jaké je, tak já jsem připraven za městem Prahou udělat veškeré kroky pro to, aby jsme ten most zachránili. Ale potřebujeme, aby odborné posudky sdělily, zda ano nebo ne, a zároveň zohlednili bezpečnost. A byl jsem ubezpečen od Ministerstva kultury i pražských památkářů, i od zde přítomných, že skutečně zohlední hlavně bezpečnost a funkci toho mostu tak. A my jsme připraveni tomu na pomoci. Děkuji. Tak, děkuju. Nyní otázka na pana Nouzu. Pane Nouzo, vy jste byl zastupitelem nebo radním za TOP 09 v době, kdy bylo rozhodnuto o druhém prodloužení stavebního povolení na Libeňský most za pana primátora Tomáše Hudečka. Otázka zní, co vás k tomu vedlo, a podotázka, jestli se na tom vašem stanovisku něco pod vlivem nových událostí změnilo. Já děkuji za pozvání ještě jednou a hned se budu věnovat té odpovědi. To, proč tady dnes sedíme, je, že to stavební povolení bylo prodlouženo. V této republice platí stavební zákon a na každou stavbu rozsahu rekonstrukce tak obrovské, jako čeká Libeňský most nebo jeho demolice nebo jeho nové stavby, je potřeba stavební povolení. Cesta ke stavebnímu povolení, ať se to týká rekonstrukce, která bude čekat Libeňský most, nebo jeho nebo jiného zacházení s ním, v tomto případě trvala 94 měsíců, což je téměř 8 let. Představa, že necháme propadnout jediné správní rozhodnutí, které umožňuje vůbec ten most zachránit, mi připadla tristní, proto jsem i já souhlasil s tím, aby to stavební povolení bylo prodlouženo. To je ad 1. Ad 2, já jsem rád, že tady konsenzuálně asi říkáme, že není potřeba ten most rozšiřovat. Já si umím představit spoustu řešení, které zachovají to stavební povolení v platnosti při jeho úpravě, a říkám, ať se to týká rekonstrukce nebo toho, co odborná veřejnost a odborníci k tomu povolání řeknou, že je potřeba s tím mostem udělat. To je ad 2. A ad 3, tady zaznělo několik poznámek k bývalým politickým reprezentacím. Já jsem rád, že tady zazněla prezentace, kdy začátek potíží toho mostu je datován rokem 1992. Já jsem skutečně měl do zastupitelstva města rady a do funkce náměstka primátora hodně daleko. Já jsem do ní nastoupil v roce 2013, takže a byl jsem tam rok a čtvrt. Nicméně ta rada, o které se tady mluvilo, tak byla první, která na tento most a na jeho rekonstrukci jak si alokovala finanční prostředky ve výši zhruba 1,2 miliardy, aspoň aby se s tím mohlo něco dělat. A poslední asi věc, jsem rád, že jsme se dostali k té debatě. Trošku mě mrzí, že třeba ta debata nezačala dřív, protože o prodloužení stavebního povolení se mluvilo, byla to oficiální tisková zpráva,
To všechno si myslím, že se mohlo odehrát už dříve. A asi závěrem řeknu, v tuto chvíli Ministerstvo kultury rozhoduje o tom, jestli Libeňský most se stane památkou nebo nestane. Z mého pohledu by neměla se debata odehrávat o tom, zda to památka je nebo ne, protože k tomu jsou potřeba některé předpoklady a o tom rozhodne správní orgán. Já ještě jednou poslední doušku. Moje babička bydlela v Libni, tam dneska, co stojí ten bílý dům, který postavili komunisté někdy v 80. letech, vystěhovali na Žižkov. Já si ten moc dobře pamatuju, protože, a to se omlouvám za tu vzpomínku, když jsem za ní jel v srpnu 68, když mě tam vezli rodiče, tak ten most zažil i ruské tanky s tím bílým pruhem. Proto si to pamatuju a považuji to samozřejmě taky za důležitou dopravní stavbu, ale chápu ty emoce, které jsou tady. Já bych fakt si myslel, že by bylo dobré, aby ty emoce nás opustily a pojďme společně nějakým způsobem vyřešit tu věc, která nás tady čeká. Děkuji. Děkuji. Nyní otázka. Ano. Na pana Hlaváčka. Pane Hlaváčku, Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy se před pár dny přiklonil na stranu zastánců citlivé rekonstrukce Libeňského mostu. Co vás tomu vedlo? Děkuji za slovo. Ty stanoviska z bývalého URMu a IPRu v předcházejícím období vlastně se přikláněly k rozšiřování toho mostu. Takže to není úplně nový. Samozřejmě ten materiál z Klocknerova ústavu je důležitý. My, když jsme to nastudovali, tak jsme vlastně k tomu zaujali takové stanovisko, že ta rekonstrukce není vyloučená. Potom, že pro to úplně definitivní rozhodnutí asi chybí ještě podrobnější průzkum, že by měly být skutečně udělány sondy, které by odkryly ty klenby i ze shora a mohlo dojít k nějakému návrhu, z kterého by vyšel třeba nějaký podrobnější rozpočet. A považujeme tu věc za moudrou se primárně věnovat té rekonstrukci, která je taková jakoby nobl a kultivovaná. A zároveň jsme v tom stanovisku řekli, že v případě, že by bylo opravdu seriózně zjištěno, že ta rekonstrukce není možná, to neznamená, že není drahá, protože to pořád ještě si myslíme, že se vyplatí, takže se nemá šahat k nějaké vlastně jakési replice, ale že se má udělat nový most nebo soutěž na nový most. A k té věci jenom možná je potřeba si uvědomit, že ta verze B není vůbec jednoduchá, že kdyby to byl skutečně nový most, tak by musel být v jiné výšce, podléhal by prostě jiným návrhovým principům a skutečně by vzniklo nějaké jiné dílo. Jo, takže jenom takový trošku trendy říkat soutěž, určitě soutěž, ale ten most by zkrátka vypadal jinak, měl by jiný charakter, nebyl by to takovýto městský most. Tak, takže děkuji. Nyní otázka na paní Janu Plamínkovou. Vy jste radní pro územní rozvoj, takže otázka v podstatě zní stejně. Jaké je vaše stanovisko k případnému rekonstrukci či novostavbě Libeňského mostu z hlediska územního plánování? Je to nezbytné? Já se domnívám, že takhle, když jsem slyšela na radě poměrně podrobnou analýzu odborníků z Klocknerova ústavu, kteří nám přednášeli o tom, co vlastně zjistili, tak jsem si položila sama pro sebe otázku, jak by dopadla analýza u Klocknerova ústavu, kdyby dali na Karlův most. Vyplatí se jeho rekonstrukce, nekonečná, cpou se do toho strašné miliony, nevyplatil by se nějaký nový most tam, kdy to slouží jako lávka, auta potom nejezdí, cpou se do toho 100 miliony korun, už se tam nacpali, ještě se budou cpat dál a nová lávka by se dala pořídit možná za nějakých 100 milionů korun. Finančně by se to určitě vyplatilo. A
To samé Šlechtova restaurace. Vyplatí se 150 milionů korun dávat do hospody, když za ty peníze bychom mohli mít 3 nové. Ona prostě, chci tím říct, že tady se přece nedá hovořit jenom o penězích. My si musíme říct, zda nám ten most stojí za to, abychom ho rekonstruovali, anebo zda to za to nestojí. A já myslím, že tady by měli opravdu odborníci říct, zda ten most má historickou hodnotu takovou, která převýší i případnou vyšší cenu té rekonstrukce, protože já si vůbec teda nedělám iluzi o tom, že ta rekonstrukce může vyjít dráž než ten nový most. To zase si nenamlouvejme, že to tak není. Ono to vždycky vypadá napřed jednoduše a levně a potom se ty náklady mohou vyšplhat i docela vysoká. My si musíme říct, za ta estetická, kulturní, historická hodnota toho mostu je tak velká, aby se vyplatilo je zachovat. Já se domnívám, že to tak je, ale je to jenom můj pocit, nejsem odborník a myslím, že by to měli říct ti povolaní. Ale obecně asi platí, že ta hodnota těch mostů je opravdu v tom, že je to soubor těch mostů, je to kolekce, je to komplex a to je asi docela podstatné pro to rozhodování. Ano, tím jenom připomínám, že jste všichni dostali, doufám, ústupu tablo pražských mostů, kde právě tuto hodnotu uvádíme. Takže děkuji tímto za příspěvek. No a poslední úvodní otázka míří na Adama Scheinhera z iniciativy Libeňský most nebourat, nerozšiřovat. Adame, pokud vím, vy jste vlastně prostý člověk, vystudovaný fyzik a na Praze 7 bydlíte krátce. Přesto a právě díky vám o tom mostu možná víte skoro nejvíce. Takže moje otázka zní jednoduše, co vás vedlo k zájmu o Libeňský most? Přesně to, že jsem se jako prostý člověk procházel pod mostem a náhodou se mnou byl italský známý architekt a narazili jsme na ten most poprvé a objevili jsme, že tam máme krásný most, ale že je v hrozném stavu a že je neudržovaný. Tak jsem se o tom začal víc zajímat a zjistil jsem, ne, že ho chtějí opravit, ale že ho chtějí naopak zbourat a rozšířit, tak jsem se vyžádal k tomu podklady a zjistil jsem, že je chystán projekt už z roku 2006, který není připraven dobře, který dosahuje hodnoty 2 miliard, ale přitom stojí na nekvalitních podkladech, jako je zmiňovaná intenzita dopravy, která byla předpokládána dneska 28 000 vozidel denně, ale jezdí tam 17 000 vozidel denně. Jo. A navíc ten projekt stále není dotažen do konce, ten projekt není připraven, není hotová projektová dokumentace, nejsou hotové technické posudky stavu pilířů a základů, nemůže se zítra začít stavět, proto jsem založil ty stránky Libeňský most nebourat, nerozšiřovat a chtěl jsem, aby se víc občanů dozvědělo o všech problémech a začalo se o tom více diskutovat. Děkuju. Možná mi to trošku přivádí takové myšlence, jestli někdy, když se člověk začne zajímat, jestli to není to nejhorší, co může udělat v některých situacích. A ještě k druhé myšlence možná takové v intermecu, a to je, že Libeňský most má jednu nevýhodu, kterou jsem už naznačil, že vlastně je poměrně stranou pražských mostů. Je mezi ní mezera, mezi Hlávkovým mostem a Libeňským mostem je poměrně velká, dvojnásobná mezera oproti tomu sledu pražských mostů. No a tento most je takovou trošku popelkou pražských mostů, ale zajímavé je, že si ho všímali často také filmaři, objevuje se také v písničce Hany Hegerové, takže je to stavba, je to most, který trošku byl nazýván i mostem dělnickým, že spojoval Libeň, spojoval Holešovice, takže je to stavba, která kromě těch architektonických hodnot má i také společenské hodnoty, o kterých se příliš nemluví. A pak také ještě důležité si uvědomit, že vlastně většina lidí most zná, když po něm jde, ale málo kdo ho zná, když je na břehu, protože ono k tomu břehu příliš sejít nejde. Takže i otázka k zamyšlení, když lidé z mostu sejdou dolů, tak třeba odhalejí ty architektonické hodnoty, které teď odhalujeme. Takže takový vlastní postřeh. Jinak teď, než předám slovo publiku, tak nabídnu možnost našim přizvaným odborníkům, zdali někdo z nich, ano, si chce vzít slovo a něco okomentovat, poprosím mikrofon
pro pana Ondřeje Ševců, ředitele Národního památkového ústavu, o komentář, poprosím. Jo, dobrý večer, já jenom upřesním, že jsem ředitel Národního památkového ústavu v Praze, ne celého Národního památkového ústavu, abych se nedotknul někoho. Chci jenom říct pár hesel. Jednak potvrzuju to, že jsme předevčírem dostali od Ministerstva kultury žádost o to, abychom přesně definovali předmět ochrany Libeňského mostu. To je osvěžující závan, protože my jsme teda už naše pracoviště už tedy v tom roce 2004 podali ten první návrh, který byl shozen, jak tady pan architekt připomněl. Takže já jsem dneska postoupil tento spis našemu oddělení dokumentace, který bude zpracovávat ty podklady. Dal jsem pokyn k tomu, aby ty podklady byly zpracovány velmi pečlivě a bedlivě, protože jednak musíme zpracovat podrobný popis toho, co vlastně chceme chránit. My si tady ukazujeme fotky vlastně té části u Holešovic, ale celý Libeňský most má ještě další konstrukce, má tam zemní násypy, bude třeba přesně definovat, co tedy bude předmětem ochrany, jaká je hodnota těchto částí, architektonická, historická, a samozřejmě tento materiál patrně bude ve smyslu tom, že doporučíme, ale nechci úplně předbíhat, nechám to zpracovat naší odborné komisi, posoudit regionální komisi a výsledku teda patrně doporučíme ten zápis Ministerstvu kultury. Tam začne potom lámání chleba, nebude to asi jednoduchý rozhodování a ještě chci říct v zájmu spravedlnosti, že nezávidím ani to rozhodování teda panu Dolínkovi, potažmo paní primátorce. Ona to taková sranda teda úplně není, jak to tady vyznělo v začátku, protože někdo musí za stabilitu toho mostu samozřejmě nést odpovědnost. Nám se lehce řekne, most je krásný, zachraňte ho, ale samozřejmě, že je strašně důležitý teda vyhodnotit, jaký je skutečný, ale opravdu skutečný stav té konstrukce. Že je poškozená, to vidí malý dítě, ale to vůbec neznamená, že ten most musí spadnout. A zároveň ani odborník nemusí poznat, že ten beton někde vevnitř začíná kolabovat, že může dojít teda k tomu, čemu se tak trošku vyhrožuje v té zprávě, že může dojít k nějakému okamžitému kolapsu. A je v zájmu všech, aby teda jsme měli jistotu, že ta konstrukce, byť je špinavá, volezlá, zatejká do ní, že teda přežije, protože most nenese jenom sebe jako barák, ale nese teda i to, co po něm jezdí a chodí, a taky musí snést teda účinky velké vody, která, vzpomeňte si na rok 2002, ta Vltava se může vyvalit o 5 metrů vejš a pak se začnou dít věci. Čili tohle to chci říct v zájmu spravedlnosti, protože to rozhodování opravdu není lehký, i když zároveň je tady cítíme všichni a doufáme všichni, že tady nová reprezentace čerstvá, odpočatá, prostě dá pokyny teda těm příspěvkovým organizacím, aby se začalo konat, protože už to tady lehce zaznělo. To, co se děje na Libeňském mostě, se prosím vás pěkně děje na dalších mostech. Nedávno bylo zahájeno vyjednávání o osudu Hlávkova mostu. Končím, jenom připomínám, Hlávkův most je na tom velmi podobně, co se týče zatékání, dost podobně je na tom je třeba most Legií, daleko vzácnější konstrukce Jiráskův most a tak dál, můžeme pokračovat. Vlastně nejlíp je na tom ten stařeček Karlův most, který teda si přes veškerý tvrdý diskuze pořídil před pár lety kompletní vodorovnou hydroizolaci. Tak, děkuju. Děkuju. Prosím. Jinak myslím, že na toto můžeme navázat a o slovo se hlásí paní Miloslava Pošvářová, soudní znalkyně v oboru mostní konstrukcí. Je otázka tudíž na vás jednoduchá, v jakém stavu jsou mosty a je skutečně teda tento stav tak špatný? Dobrý večer, já bych měla 2 poznámky, protože srdce mostaře pláče, když vidí, v jakém stavu ten most je, protože největším nepřítelem mostu je voda, to ví prostě všichni, učí se to v prvním ročníku na vysoké škole. Jestliže specializovaná firma v roce 1992 napíše v diagnostickém průzkumu, že se má opravit mostní závěr, protože do mostu zatéká, tak asi to myslí vážně. To doporučení, proč to tam píše, to je uvedeno v normě. Norma říká, že ten, kdo provádí ten průzkum, doporučuje a správce rozhoduje, co bude dělat. Takže slaná voda samozřejmě dokonala svoje. Já jsem vám tady připravila nějaké obrázky z mostů, po kterých jezdíte a nevidíte, jak vypadají ze spodu, protože to jsou mosty silniční a dálniční. Oni jsou v podstatě úplně ve stejném stavu jako Libeňský most. Takže bych vás chtěla ujistit, že máme v České republice specializované firmy stavební na špičkové úrovni, umíme technologie jako mostaři
A neděláme to poprvé a jsou opravovány ročně desítky mostů po celé republice, ale bohužel občané to nevidí. Občané po nich jezdí a nevidí je ze spodu. Takže já si dovoluji tady prohlásit, že ten most lze opravit. Je potřeba zvolit vhodnou technologii opravy a samozřejmě k tomu je potřeba udělat průzkum, o kterém se tady hovořilo. Je potřeba ho otevřít zhora a podívat se, jak dalece jsou ty klenby poškozeny, protože to nikdo neví. Jinak, co se týká izolací, jenom chci podotknout, mosty jsou plánovány na životnost 100 let. Karlův most má 650 let, což je důkaz, že mosty přežívají i přes 100 let. Já prohlížím mosty, které jsou starší než 100 let a ta kondice mostů, když se dělá plánovaná oprava po 30 letech, a to by mělo být u každého správce pravidlem, že po 30 letech provádí opravu, tak potom v tom případě ta životnost je zajištěna. Pokud se do toho mostu nevkládají žádné finanční prostředky a nechá se degradovat, potom jsou i případy, kdy jsme bourali na silnicích a dálnicích mosty klidně i po 20 letech. A to všechno vám udělá Slaná voda. Děkuju. Tak děkuji za příspěvek. Tak. A poslední, kdo se hlásí z řad odborníků, je Vratislav Filler ze sdružení Automat se svým reakcí. Já budu velmi stručný. Já jsem rád, že, že už dneska nikdo moc nepochybuje o tom, že ten most není třeba rozšiřovat. My, když jsme zabývali jsme se EIA na dostavu městského okruhu, tak jsme vlastně došli k tomuhle závěru už v roce 2012, když jsme se tím poprvé zabývali. V roce 2014 jsme vlastně trochu i následek k impulzu toho, že ten most má stále stavební povolení, tak jsme se to pokusili trošku otevřít. Tehdy nám bylo víceméně odpovězeno, že ten most má být široký, takže já jsem jenom velmi rád, že došlo k změně toho postoje. Děkuji. Tak děkuji za příspěvek. Tak zatím to na mě nechává pocit, že jsme všichni v úplně vzácné shodě, možná je to tím prostorem. Tak. Každopádně teď přišla otázka nebo možnost reakce z publika, takže pokud někdo má věcný dotaz k Libeňskému mostu na někoho z diskutujících či někoho z odborníků, tak poprosím, aby zvedl ruku. Poprosím vždy o představení, kdo jste a otázku. Dobrý den, Tomáš Cách. Mám dvě otázky vlastně spolu související. První asi na organizátory. Proč tady v panelu nesedí pověřený ředitel technické správy komunikací Ladislav Pivec? Protože to by byl, řekněme, člověk, který sem výsostně patří úplně stejně jako vlastně všichni ostatní. To je asi otázka, předpokládám, ještě dobrý je formulovat, na koho ta otázka mířila, takže asi na Adama. Toto asi na organizátory diskuze. Ano. Tak jak říkal pan Dolínek, TSK jenom závisí, co řekne naše politická reprezentace a to TSK udělá. No, kež by to tak bylo, nicméně tuto otázku bych pravděpodobně směřoval asi na něj, v této konstelaci to budu asi směřovat pravděpodobně nejspíše na pana Nouzu. A to se týká toho, že prakticky na sklonku druhého volebního období tehdejší primátor Pavel Bém, tuším v roce 2009, následně ještě to probíhalo v roce 2010, poté, co se evidentně nedařilo stavět ten 2+2 širší pruhy most, tak zadal vlastně vypracování nového projektu na most v současných parametrech, v současné šířce. Ta dokumentace se dostala prakticky do nějaké rozpracovanosti v podrobnosti pro územní rozhodnutí, řízení. Dospělo to ještě tak daleko, že se i rozeslala vlastně k nějakým připomínkám, třeba tehdejšímu útvaru rozvoje města. Nicméně s jeho odchodem potom tato dokumentace v tichosti skončila někde v šuplíku a nadále se pouze znova obnovovala a držela ta koncepce se 4 jízdními pruhy z rozšířené verzi na 26 metrů. Proto se vlastně ptám, z jakého důvodu vlastně i potom po volbách nedošlo k tomu, že by se například tato dokumentace nadále připravovala.
Protože jestliže tehdejší dokumentace, která se doteďka už 10 let prodlužuje, byla připravena za 2 roky ke stavebnímu povolení, tak vlastně nevidím sebemenší důvod, proč vlastně i už dávno tady není třeba dokumentace rekonstrukce, byť i s částečnou demolicí některých třeba oblouků, když by byly poškozený, která vlastně už tady za 2 až 3 krát takový čas, co vlastně od té doby, od toho roku 2010 uplynul, mohla být hotová, schválená se stavebním povolením. Poslední k tomu krátký komentář, je to vlastně i potom, i kdyby se jednalo o částeční demolice, třeba některých oblouků. Kdo z vás dneska pozná, že Karlův most má některé oblouky úplně nový, protože třeba před nějakými 150-200 lety totálně zbořila povodeň. Nepoznáte to. Úplně stejně by to mohlo být s tím Libeňským mostem. Díky. Na pana Nouzu byla mířena? Tak já jenom znova zopakuji, tam vám chybí 3 roky, kdy tu dokumentaci někdo neřešil. Pokud se dobře pamatuji, tak v roce 2010 tu dokumentaci mohla řešit sociální demokracie a kolega Březina současný. Po něm následně Občanská demokratická strana kolega Nosek. A v roce 2013 v červnu jsem teda přišel já. Já už jsem měl jenom informaci o tom, že vlastně existuje ta jediná dokumentace, která hrozila propadnutím, tedy vydané stavební povolení Prahou 8, pokud se nepletu, a proto jsem považoval za nutné, aby vůbec jako bylo možné na něčem pracovat, protože já si budu představit v souladu se zákonem stavebním i změnu stavby před dokončením a to všechno. To si já umím představit, ale o tom už to nebyl prostor časový, vzhledem k tomu, že na podzim 2014 byly volby a skutečně si myslím, že Libeňský most si zaslouží už konečně opravit. Teďka trošku si myslím ale, že ten problém, který vzniknul, je v tom, že tak, jak zcela regulérně byl podán podnět, opakovaný podnět k zařazení Libeňského mostu mezi památky. Já se trošku divím tomu, že už se to nestalo, nicméně tady bylo dokumentováno, že se o to 2krát už občané nebo odborníci pokusili, pokaždé to bylo odmítnuto, teďka to zkouší na potřetí se, uvidíme, jak to dopadne. Problém je v tom, že v okamžiku, kdy se ta památka, nebo takhle, a ten poslední slide, který tam byl, jestli jsi si pamatoval tu prezentaci, tak Praha by neměla ten most poškodit ani zničit. Já se obávám trošku toho, že já nevím, jak dlouho je to řízení trvat. Já nejsem odborník přes řízení na vyhlášení památky, ale jak si evidentní ze stavu toho mostu je potřeba nějakým způsobem konat. A v tuto chvíli je potřeba najít nějakou cestu, jak využít stávajícího právního stavu, protože bez toho, aniž by bylo zadáno, teďka já nevím, zadána projektová dokumentace na rekonstrukci, která bude nějakým způsobem umožňovat zadat tu stavbu v rámci výběrového řízení a tak dále. Já jsem to tady v té první řeči říkal, předtím to trvalo 94 měsíců, tedy 8 let, aspoň podle těch údajů, který jsem měl k dispozici. Takže to se trošku bojím, že most v tomto stavu 8 let nevydrží. Tak. Proto bych hledal nějakou cestu kompromisní k tomu, jakým způsobem se s tím vypořádat. Děkuji. Tak, jinak zapomněl jsem dodat, že samozřejmě panelisté můžou reagovat. O reakci se přihlásil napřed pan Čižnický, potom paní primátorka. Děkuji za slovo. Já jenom možná bych chtěl říct, že asi nemá cenu teďka debatovat o tom, co se stalo v minulosti a kdo za to může. Teď je potřeba, protože jsme tady kromě pana Scheinhera a pana ředitele Hlaváčka všichni politici, tak je potřeba, aby se něco stalo na zastupitelstvu anebo na radě hlavního města Prahy. To znamená, tady pokud je nějaká shoda, tak je podle mého názoru potřeba, aby došlo k usnesení, že ten most se nebude rozšiřovat, a aby došlo taky k zadání, že ten most se začne opravovat, protože opravovat je možné i bez stavebních povolení. Prostě pokud hrozí nějaká, i bez prohlášení za památku samozřejmě, není přece vůbec nutné čekat na to, jak to dopadne. Protože my jsme tady protestovali proti bourání dílen v Bubnech, že jo, CPI bouralo dílny a to bylo taky památkou, pak to nebylo památkou. Podle mě jako není třeba čekat. A protože na magistrátě je 8 klubů,
tak se domnívám, že i vzhledem k tomu, že pan náměstek Dolínek zadal ten průzkum, který dal tomu mostu šanci, takže by bylo vhodné vlastně, když tady k tomu souznění dochází, tak aby už na tom čtvrtečním zastupitelstvu teďka byl dán ten směr, který povede k záchraně toho mostu. Tak, děkujem. Poznámka paní primátorky. Já si tady jako, musím troška protestovat proti té demagogii, která se tady jako do určité míry prostě říká, co se týče minulosti. V minulosti přece byly udělány průzkumné a diagnostické práce. Prostě zajišťované úsekem investic, průzkumné a diagnostické práce zajišťované dalším odborem. V celkové výši 3 900 000 korun. Z těchto průzkumných a diagnostických prací bylo úplně jasné, myslím si, že celkem jasné, když se dělali, co tomu mostu chybí, jakým způsobem je potřebné udělat okamžité opatření a ne čekat 1,5 roku alebo 2 roky. Tak já iba pro vaši informaci, roku 2013, co se dělo s tím mostem za 468 000, oprava vypadaných spár na pilířích a pod hladinou vody po povodni a doplnění kamenných náhozů u pilířů po povodni. V roce 2014 za 100 000 korun udělalo vyčištění prostoru pod mosty od odpadu, nánosu a vegetace, vymístění bezdomovců, úklid uzavření prostorů, oprava bariér uzavírajících schodiště a značení, oprava dílčích poruch zábradlí, obnova zálivek, dílčí opravy povrchu chodníku. Tak to se prosím pěkně za 1,5 alebo 2 roky udělalo. Já si myslím, že to je katastrofa. Když tuto informaci jsme měli a měli jsme ji, zaplatili jsme za ní, tak se ptám, na co jsme čekali? Most byl v havarijním stavu. A když bohužel jste tady jako vy za minulou politickou reprezentaci, ale ptali by se stejně jako pana Steinera, alebo kohokoliv jiného, který byl odpovědný za TSK. Co udělali? Za 15 let neudělali vůbec nic. A to je doklad. Vůbec nic. A to je skandální. To znamená, že teď budeme dělat to, že budeme napravovat zase jednou chyby minulosti a to už jako prostě děláme po XT. Zda už je to v Blance, zda už je to v Opencard, zda už je to v pražských stavebních předpisech, zda už je to ve Veoli, alebo v čemkoliv. Prostě zdědili jsme takový nános prostě problémů, s kterými se máme vypořádat. Opravdu to nejde hned. A já děkuji mému náměstkovi, že konečně jsme se dostali k tomu stádiu, že jsme se dohodli, že opravdu ten most si zasluhuje větší pozornost, jenom takovou, jakou mu věnovali minulé politické reprezentace. Děkuji. Takže děkuji. Jsem rád, že jsem nebyl jediný emotivní. Jinak tady upozorňuji, že pan Dolínek se předem omlouval, že musí v 8 hodin skončit, takže tím tomu děkujeme ze zdravotních důvodů. Takže děkujeme za účast. Jinak... Chtěl omluvit se jako včera na Ládví, kde jsem byl účasten opět Praha 8, tak já vždycky žádám kolem 8, abych mohl odejít, protože přicházím virózu a ve čtvrtek zastupitelstvo s paní primátorkou, těch náměstků nás tam moc nezůstalo a bude to těžké zastupitelstvo a musíme se střídat ve 2, tak já se moc omlouvám, ale to hlavní sdělení víte. Za prvé, ještě drobno, co jsme neřekli, máme teďka připraven s panem ředitelem Hlaváčkem soutěž na 3 mosty nové v Praze, jeden je Dvorecký, to je na stvárnění, druhý je propojení Prahy 7 a 8, to je část pontonový most mezi Osmičkou a Štvanicí a potom vysutý mezi Štvanicí a Karlínem. Třetí most je ideový v Sedlci, lokální, podobný tomu, co je tady. To znamená žádná magistrála, ale přesně jenom lokální přeprava a v prvních mnoha letech pouze pro MHD, sanitky a podobně. Takže my na tom propojení Prahy pracujeme. Vidíte, co jsme tady sdělili, že v zásadě bourání teďka nehrozí. I pan kolega Nouza tady řekl, že jsme měli stejná vstupní data. Jediná výhoda oproti panu Nouzovi pro mě je, že já jsem od vás dostal, nejen od vás, co tady sedíte, ale od většiny Pražanů ten vzkaz, že pan kolega Nouza měl tvrdá data a já mám naštěstí podporu těch Pražanů, že něco chtějí zachovat a můžu s tím pracovat dále. A to je velké plus. Takže ta diskuze, děkuji za ně, fakt se omlouvám, že odcházím, ale vězte, že v zásadě já jsem dneska byl na ministerstvu kultury u pana náměstka nadřízeného, tady pana kolegy,
kolegy, kde jsme se dohodli na tom, že žádám o to, aby v co nejkratším možném termínu udělali rozhodnutí. Na druhou stranu, protože už nyní vnímám tu památku jako památku, protože řízení, když běží, tak už tak k tomu přistupuji, tak potřebuji s panem Skalickým a tady s panem kolegou připravit postup přípravných prací. Ono totiž v okamžiku je to památkové, má to jednu nevýhodu. Kdyby to památka nebyla, tak to můžu injektovat, jak chci. Jakmile to památka je, tak zase už mám jisté limity. Ale myslím, že kolegové už mi ty limity jsou schopni nyní říct, abychom mohli dělat první studii. Díky, omlouvám se a vězte, že tak my děkujeme za účast. Tak. Jinak evidujeme už 4 dotazy z publika, takže jdeme rychle na to. Támhle dotaz číslo 1. Dobrý den, Jan Stáhala, architekt. Já bych se chtěl zeptat, vlastně jsem chtěl to směřovat na pana Dolínka v první řadě, ale na všechny politiky tady magistrátní. Ta věc Libeňského mostu, to demolice a novostavba měla být projednána tento čtvrtek na zastupitelstvu. Z toho, co říkal pan Dolínek, jsem pochopil, že asi teda nebude rozhodnuto o tom tendru, který je vysoutěžený. Chtěl bych ale od zástupců politických stran zde přítomných, jak se k tomu váš klub nebo vy postavíte k tomu hlasování. Když přijde na stůl hlasování o demolici a novostavbě, jak se k tomu postavíte vy a vaše politické strany? Děkuju. Takže bych asi poprosil, to je otázka na všechny. Na paní Krnáčovou za ANO, na pana Čižínského za Trojkoalici. Dobře, poprosím hodně stručnou, pokud možno reakce, ať se dostaneš na další. Ano, ne. No tak za ANO můžu říct jenom jako ne. Ale sděluji u toho svůj osobní názor. Já jsem to myslím, že řekla v prvním vstupu, že prostě jako konzistorik nemůžu jinak jako ne. Takže to byl názor? No tak ale to je jedno, já se nemůžu odpářet jako z tvé minulosti, alebo prostě nejsou 4 lidi ve mně, tak jsem jenom jeden člověk. Dobře, poprosím pana Čižínského. Tak já odpovím 2 větami, nebo více větami. My samozřejmě jako Trojkoalice jsme už se rozhodli už dávno, vlastně už to byla my jsme přišli už k situaci v době voleb, když jsme byli zvoleni, tak jsme už přišli k situaci, že to bourání mohlo zamezit pouze politické rozhodnutí. Vlastně už to všechno jelo to v těch špatných starých kolejích. Takže my jsme jednoznačně pro rekonstrukci, pro opravu bez bourání, ale domnívám se, že by bylo dobře skutečně už teďka ten čtvrtek, a to vlastně směřuju tu žádost na paní primátorku a koneckonců předtím i na pana náměstka Dolínka, že už by bylo dobré už tento čtvrtek nějakým způsobem vymezit ideově to směřování. Co s tím Libeňským mostem chceme udělat, když se... No samozřejmě tam budu, ano. A protože zatím vlastně žádné usnesení není navrženo. A je zajímavé, že téma Libeňského mostu je vlastně nejsledovanějším tématem v Praze. A proč to takhle říkám? Říkám to proto, že to je jediné téma, které v tomto volebním období znamenalo, že lidé se sbírali 1000 podpisů, aby zařadili téma na zastupitelstvo. To se nestalo s žádným jiným tématem. A proto se domnívám, že bychom neměli napínat a čekat další a další zastupitelstva, ale skutečně jako udělat nějaké usnesení o tom směřování. Jinak náš postoj je jednoznačný. Myslím, že to paní radní Plamínková může jenom potvrdit. Jinak možná to je i tím, že se... Napadá mě jenom, že ten zájem je možná i tím, že se 40 let nebo dlouhou dobu žádný most neboural. Takže poprosím dále o reakci pana Nouzu. Bude-li tento bod zařazen na jednání zastupitelstva, bude projednáván, jakože zařazen tedy je, tak by tam, protože v tuto chvíli tam žádné usnesení není, takže určitě bude nějaké navrženo. Já si myslím, že co se týká toho rozhodnutí, tak je to čistě rozhodnutí Národního památkového ústavu a Ministerstva kultury, které vydá stanovisko, buď to ten most bude památkou nebo ne. V každém případě, pokud to odborníci doporučí, určitě jsme pro tu rekonstrukci v případě, že to bude možné. Tak děkuji. Ještě krátká reakce, paní Plamínkové. No, já jsem trojkoaliční kolegyně tady Jendy Čižínského, takže samozřejmě budu hlasovat stejně jako on pro rekonstrukci, ale já chci říct, že ona tam teda nemělo být usnesení o tom, jestli bude demolice nebo ne. Tam bylo usnesení ve tvaru, že bereme na vědomí tu analýzu toho Klocknerova ústavu. Jo. To bylo daleko mírnější, abych tady nezbuzovala nějakou paniku, že se tam něco fatálně mělo rozhodnout. Opravdu ne.
Tak děkuji. Ještě si pan Petrus chce reagovat. Tak já to jenom doplním, já naštěstí nejsem v zastupitelstvu hlavního města Prahy a každý dnem jsem radši a radši. Každopádně názor pana náměstka Dolínka, který je ze stejné politické strany jako já, jste slyšeli, ten to tady řekl před koncem, to znamená, že já už tomu nemám co dodat. Jo, tak. Jestli jste to nepochopil, tak on tady řekl, že na základě jednání s Ministerstvem kultury bude potřebovat vyřešit, jestli lze nebo nelze a jakým způsobem lze přistupovat k tomu mostu ve chvíli, kdy je zahájen proces řízení prohlášení za památku. To znamená, že v tuto chvíli už by se k tomu mostu mělo přistupovat jako k památce a tudíž potřebuje jednoznačně říct, co má tedy s takovýmto mostem dělat. To tady jednoznačně zaznělo, aby ho mohl rekonstruovat. Tak, já děkuji a předávám slovo druhému dotazu z publika. Pavel Vácha. Dobrý večer. Já mám velice nerad, když se mluví o důležitých věcech a když se reaguje tím, že se něco nazve demagogií. Tohle to předesílám. Druhá věc je, slyšeli jsme, že současný magistrát se postaral třeba o vyklizení bezdomovců spod mostu. To je jistě záslužné, ale nezaznělo tam vůbec nic, že by byly třeba dilatační spáry opraveny. To je jedna z důležitých technických záležitostí. Poprosil bych o otázku. A ta otázka zní, od roku 1992 jsme tady viděli několik technických posudků, které vždycky byly špatné, které uváděly, že most je ve špatném stavu a nikdy ten, kdo je za to zodpovědný, nekonal. A co to znamená? Já být majitelem domu, mít na údržbu domu firmu, která nebude konat, tak ji poženu k soudu. Takže stalo se někdy něco takového? A ta otázka je mířena na koho? Rozumím tím, když to dovolím přeložit, že otázka zodpovědnosti ohledně z toho současného stavu? Magistrát vlastně zaměstnává technickou správu komunikací, jak zde řekl pan Dolínek. Podal magistrát trestní oznámení na technickou správu komunikací, že nekoná? Tak paní primátorka chce reagovat? Technická správa komunikace je příspěvková organizace. Ona může dělat to, co v podstatě jí do určité míry nařídí ten dotyčný radní, který je odpovědný za tuto gesci. Jo, v minulosti to byli nějaký jiní lidi, teďka to je pan Dolínek, ale nepamatuju si, že by se nějaký radní stěžoval jako oficiálně na to, že TSK nekoná. Já jsem si to zjišťovala, prostě nic takového nebylo. A já si myslím, že spíš než TSK, která vlastně vykonává vůli těchto radních, by spíš měli být odpovědní ti radní, protože ty věděli o tomto stavu a ty měli zahájit kroky, které by vedly k tomu, aby se ten most zlepšil. To je můj názor. To je politická odpovědnost samozřejmě a následně samozřejmě možná jiná. Neumím to definovat jaká. Tak napřed požádám o reakci paní Plamínkovou, pak se ještě přihlásil pan Jandáček. No, já se chci jenom trochu zastat TSK. Jedna, která současný ředitel je tam asi 2 roky a za spoustu věcí opravdu zodpovědný není. A za druhé, tady prostě padlo rozhodnutí, že se ten most zbourá, tudíž oni celkem logicky neměli prostě žádnou snahu nebo touhu dávat peníze do něčeho, o čem byli přesvědčeni, že to půjde k zemi. Jo. Já myslím, že je potřeba nyní jednoznačně říct, most se nezbourá, most se zachová a okamžitě se do toho musí dát peníze na takovou tu základní údržbu, která ho jaksi udrží při životě, než se naplánuje nějaká větší rekonstrukce. Ty běžné věci se dají dělat bez stavebního povolení. Já myslím, že to je klíčové říct, prostě máte-li opravdu špatný stav, můžete konat i bez stavebního povolení. A to se tady dělat dá, ale musí se napřed říct, že se to dělat bude. Jo? Tak, děkuju. Teď jenom...
Poprosím o stručnou reakci pana Jandáčka z za Starou Prahu, že co by odborníci přizvaní, tak mají jaksi přednostní právo reakce, pak budeme pokračovat dále. Děkuji za slovo. Já jsem do toho nechtěl vůbec vstupovat, protože už tady zaznělo spoustu moudrých slov, ale napadla mi jedna věc, která se udála někdy před 40 lety, když jsem začínal svoji profesní dráhu v Keramoprojektu Praha, tak jsme byli takzvaně hlavní organizací projektovou, která se měla vyjadřovat k takovým těm problémům, které vznikaly v rezortu Ministerstva stavebnictví. A tehdy tam došlo k nějakému sporu, ale nevím, buď to z TSK, a nebo, který tehdy existovalo už, a nebo s nějakým potenciálním dodavatelem o Libeňském mostě. Takže jsem byl vyslán, abych se na ten most šel podívat. No, v podstatě šlo o ty rampy nebo o ta schodiště, která byla doopravdy tehdy už v dost špatném stavu, nebo dalo by se říct ve stavu podobnému tomu dnešnímu. Bylo to před 40 lety, někdy v roce 1976. Takže myslím, že i předchůdci už o ten most příliš nedbali. Samozřejmě ta zpráva někde zapadla, že jak už to bylo v té době jaksi běžné, a od té doby teda také nikdo nekonal. Takže já si myslím, že tady ty naše rozhovory, nebo které tady padají, kdo za to může, že asi jaksi není úplně to pravé ořechové a že bychom se měli dohodnout na tom, že teda ten most pro nás má jakousi i do jisté míry citovou cenu a že vlastně chceme, aby ten most byl jaksi zachráněn nebo prostě zůstal v tom stavu podobnému tomu stavu, teda, jak byl navržen. Samozřejmě asi ty rámové viadukty, ty už to nepřežijí, nebo z větší části nepřežijí, ale ty obloukové části asi by zachovány být měly. Takže to je prostě jenom takový ten vstup, který mi napadl, když jsem tady někdy v tom roce 76 šel se dívat na ta schodiště. Potom ty fotografie jsem ještě použil pro nějaké publikování o stárnutí betonu. Takže to je prostě nás asi všechno. Takže to opravdu jako říkat tady, co se bylo v roce 13, chápu, že volební období je volební období, ale je to všechno takové krátkozraké. Měli bychom se teda, my v klubu myslíme trošičku ve větších časových okamžicích, takže ten most jaksi udržován nebyl nikdy. Tak, děkuji. Jenom mě napadlo, že tady ještě jako viník nezazněla voda, jako v případě pražského metra. Jinak tam máme dotaz teda z publika, další. Dobrý den, Jaroslav Lenert. Rád bych poděkoval magistrátu, že opravdu vystěhoval bezdomáče jako spod mostu, jako jsou tam znovu, jako přišli tam druhý den, jo. Takže jako opravdu do toho vrážet peníze, výborné. Jenom bych se chtěl zeptat na dvě věci, jako to byl vlastně dotaz na pana Dolínka, ale paní primátorko, také sedíte v radě, takže k čemu je vlastně posudek Klocknerova ústavu, když neřeší vůbec žádnou základní otázku, jako existence jako mostu, neřeší vůbec žádné jako statické problémy, neřeší jako opravdu jako nic, co by jako řešilo třeba protékání a tak dále. Já jsem ten posudek četl, opravdu ne, jako ten je opravdu na dvě věci, jak se říká. Takže otázka zní. Takže jako proč byl zadáván a jaké bylo vlastně zadání, to mi opravdu nedošlo. A na paní primátorku? A potom ještě druhá otázka. Jako tady se mluvilo o tom, že TSK jenom plní politické zadání. Ne, to není pravda. Jako TSK má povinnost správného hospodáře a nejedná se o žádnou investici, ale o údržbu. To je úplně jiná účetní kapitola, prosím. Jako. Takže to bylo zanedbáno, ne investice, údržba. Tak. Takže otázka směřovala na paní primátorku. Jenom krátkou odpověď, jako opravdu, co se týče posudku Klocknerova ústavu na pana Dolínka, je to jeho gesce, na to vám neodpovím jako úplně do detailu. Co se týče TSK, ano, máte pravdu, jenomže rozpočet TSK tvoří jako radní.
To znamená, že když se alokují peníze v tom celoročním rozpočtu, tak oni vědí, že by měli vědět, kolik peněz musí alokovat na co a na kolik. Jo? Takže jako si myslím, že úplně se vyvázat z ty politické odpověsti nelze. A nelze to házet jako na příspěvkovou organizaci unisono. Opravdu ne. To nejde. Z toho se nevyvleče nikdo. Opravdu ne. Tak, děkuji za odpověď. Dotaz byl jeden zrušen. Jenom možná řeknu, já vám tady dám to zadání toho Klocknerova ústavu, já vám to potom dám, tady je to zadání, co měli posoudit a myslím, že udělali to, co jim bylo zadáno. Tak, takže děkuji. Teď s faktickou poznámkou paní Pošvářová. Já bych měla jenom takovou poznámku. Běžná údržba mostu znamená vždycky údržbu, která se provádí na jaře a na podzim. To znamená, je potřeba zalít spáry a opravit výtluky. Kdokoliv se tam projde, tak vidí, že spáry jsou otevřené, 10 cm široké a výtluky tak obrovské, že vám v tom zůstanou boty. Takže je z toho jasné, že nikdo žádnou ani běžnou údržbu neudělal. A to, co říkal tady pan kolega, že je to povinnost vyplývající z normy, tak to je pravda, ano. Je to povinnost vyplývající z normy. Děkuji. S poznámkou se přihlásil pan Filler ze sdružení Automat. Děkuju. Já bude něco mezi komentářem a dotazem. Otázka asi bude takováto. Jaké si z toho vlastně vzít poučení pro jiné pražské komunikace, které jsou také asi ve velmi špatném stavu? Protože z tohohle vyplývá, že údržba, jako i ty opravy větší a tak, jedna hromádka, investice jsou druhá hromádka. Praha dlouhodobě hodně investuje, a zda teda není na čase spíš věnovat se víc té údržbě a věnovat víc peněz tímto směrem, tak tedy pokud se z toho město nebo tady zde přítomní politici chtějí nějak poučit a třeba v rozpočtových výhledech věnovat více peněz tímto směrem. Tak. A na koho je ta otázka mířena? Já bych zkusil asi paní primátorku. Nebo jestli chce někdo jiný reagovat. On to bohužel není pan náměstek Dolínek už, takže jako bytí primátorkou má jedno kouzlo. Jste za všechno odpovědní a nemáte žádnou pravomoc něco ovlivnit skoro. To je jako kouzlo toho. Jako máte pravdu. Máte pravdu a jako já s tím souhlasím, co říkáte. Konec konců tady už padlo, že nejenom tento most, o kterém dnes mluvíme, ale taky ostatní mosty nejsou v dobré kondici. Takže aspoň to nám řekli experti z Klocknerovho ústavu, takže se budeme muset zabývat mosty a samozřejmě i silnicemi. A je to, jak říkám, gesci pana Dolínka, myslím, že dělá pro to maximum. Každopádně už na začátku tady padlo, že jsme nezdědili malou porci. Tak, děkuji. Evidujeme další dotaz. Máme ze zadních lavic. Dobrý večer, já se jmenuji Tomáš Pavlu, jsem zastupitel na Praze 8 za KDU 8 sobě. Já bych chtěl poděkovat sdružení 8 jinak. Už tady mnoho let chodím na různé besedy a nyní je zde nejvíc lidí. A my za náš klub už jsme dávno, kdy toto téma nebylo tak horké, měli jasné prohlášení a stále je na našich webových stránkách, že jsme pro rekonstrukci stávajícího mostu. Teďka, jestli rozumím té diskuzi dobře, ono je to trošku jednoduché tady, protože ta nálada je pro rekonstrukci a proti rozšíření. A jestli rozumím tomu dobře, jsou zde dvě takové linie. Jednak je snaha o prohlášení Libeňského mostu za památku, druhá je usnesení na magistrátě Pozítří, který něco doporučí. Teďka jde o to, co doporučí. A mám dvě otázky. Co třeba občané by mohli udělat proto, aby ta rekonstrukce se konala? To je první. A druhá otázka, možná znepokojivá, je, jak to bude vlastně s tím stavebním povolením. Protože lidé, nebo ta část politické reprezentace, která usilovala vlastně o demolici a znovu postavení mostu, rozšíření, s tím, že jsou zde alokovány 2 miliardy, tak se zaštiťovala tím, že je zde platné stavební povolení, které je potřeba využít. Tak já děkuju. Ta první otázka, myslím si, že možná míří na Adama Scheinera. Co můžou občané ještě udělat pro zdárný vývoj
Tak dnes je to politické rozhodnutí, takže pište svým zastupitelům a žádejte o vyjádření a o to, aby se rozhodli udělat havarijní opravy mostu, který zabrání tomu, aby tam byla uzavřena doprava a zároveň zabrání tomu dalšímu chátrání. A tyto opravy můžou udělat skutečně i hned a i posudek Lochnerova ústavu je doporučuje. Děkuji. Jinak dotaz, kdo se zhostí druhé otázky, co se stavebním povolením? Jestli jsem ji dobře pochopil. Ale ono už to tady vlastně zaznělo. Takové ty základní věci je možné udělat bez té dokumentace. A pokud se ta rekonstrukce začne hned připravovat a bude se k tomu chovat, budeme se k tomu mostu chovat jako k památce, tak se to prostě podaří. Tady je potřeba nejenom tedy změnit jako systémové péči o mosty, ale také vlastně je potřeba jako změnit ten přístup, že něco je památka, až když to má papír, že to je památka. To je prostě jako velmi špatný přístup, že my potřebujeme, nebo že se potřebuje ten papír k tomu a že ty památky přestávají být, když ten papír prostě není. Tak děkuji. O reakci požádal pan Ševců z Národního památkového ústavu. Já jenom navážu ústavu. na to, co říkal pan starosta Čižinský. Ten most se může skutečně opravovat, aniž by se čekalo teda na ten trpký dlouhý proces, než to bude prohlášeno. Nemusí to být kulturní památka a může se to opravovat, může se to velmi šetrně udržovat. A já teda tady nabízím rovnou, abychom začali vést konkrétní pragmatický dialog, co začít dělat, aby se zamezilo tomu dalšímu chátrání. To znamená, už to tady řekla paní inženýrka, fatální je zatékající voda. Zejména v zimním období, kdy to je slaná voda, v sobotu sněžilo, vyjede TSK, všechno posolí, rozpustí ten sníh, slaná voda zateče a ta slaná voda trhá most, pak to v noci zase zmrzne. To jsou procesy, které se učí na základní škole a my jsme schopní přece třeba i jednoduchejma, třeba i provizorníma prostředkama zabránit tomu nejmasivnějšímu zatékání. Tam jsou skutečně, já jsem si to včera ještě znova obešel podrobně, v chodníku je díra v asfaltu, která najednou vede kamsi do nitra mostu, tající voda do té díry zatéká. Tu díru je možný ucpat, zatmelit prostě a tak, abychom prodloužili tedy nějakou tu dobu expirace, prostě než teda se vznikne teda nějaká dokumentace. Paralelně může být provedena sondáž na rub klemby, protože tam jsou místa, do kterých se ještě nikdo nedostal. Paralelně může být zavedeno přesné měření a může být monitorován chování těch konstrukcí. Paralelně může vypuknout debata mezi vybranými odborníky, jaký jsou metody. Lochnerův ústav navrhuje torkrety. Já si myslím, že těch metod je dneska daleko víc, že můžou být velmi efektivní, že to nejsou metody riskantní nebo nevyzkoušený, že to jsou metody, které mají už svoji obdobu jak na našich stavbách, tak teda v Evropě a snad jsme dost na úrovni na to, abychom sem přitáhli tu nejlepší technologii a udělali to tak, aby to teda fungovalo, já si myslím, víc jak 30 let. Tak děkuji. Jinak s faktickou poznámkou se přihlásila paní Bečková z Klubu za Starou Prahu. Dobrý den. Vážení přátelé, proč myslíte, že se prohlašují kulturní památky? Ne, kvůli tomu, že by se to líbilo úředníkům na Ministerstvu kultury, nebo aby měli práci? Ne, kvůli tomu, že to chceme my občané. A jak vidím tady to plné auditorium, tak můžu s klidným svědomím říct, že Libeňský most je památkou už teď. Tak a máme dotazy ze zádu. To je dotazů. Takže napřed ten s mikrofonem. Dobrý den, Brožek Petr, architekt. Já se jenom chci zeptat, teď omlouvám se, že jsem to nepřeslechl. Kdo, kdy, jakým způsobem a komu zadá tedy ten, aby udělal ten průzkum detailní, aby se získal ten argument, na který vlastně se všichni odvolávají. Otázka je položená na toho, kdo to má v kompetenci, což já nevím, jestli je to rada, zastupitelstvo, nebo jestli se to musí uložit teda TSK, aby oni si to objednali. A jenom takovou poznámku nebo poddotaz, jestli vlastně dobře, aby si to objednalo TSK z hlediska nějaký objektivity, aby si třeba neobjednalo s tím posudkem i třeba ten výsledek, tak to je takový poddotaz. Díky.
Takže kdo na to odpoví? Kdo se chopí odpovědi? Kdo by měl zadat posudek nebo další? Tak ono to už tady padlo. Myslím si, že zastupitelstvo ve čtvrtek je vhodným místem, kde by se mohlo definovat, co by se dál mělo dělat nějakým usnesením. A zadat ty práce může i odbor investic. Nemusí to být TSK, se domnívám. No, musíme se domluvit s panem kolegou Dolínkem, to já asi zřejmě nerozhodnu místo něj, ale no tak já si myslím, že když bude jasné usnesení zastupitelstva, tak uděláme všechno pro to, aby to bylo dobře zúřadováno a realizováno. Tak, děkuji. Máme další dotaz? Dobrý den, Ondřej Profant, zastupitel hlavního města Prahy. A mě teda fascinuje, jak jste se zbavili politické odpovědnosti za TSK, což je nejhorší organizace, kterou Praha má, nic nedělá. Letos se jí podařilo ztratit 6 milionů. Jen tak přiznali se k tomu na výboru pro dopravu, jo. To je neuvěřitelný a myslím si, že je z toho třeba vyvodit velmi tvrdou odpovědnost. Také jsem dneska viděl tisk, který jasně říkal, tisk rady, který jasně říkal, že se má Libeňský most opravit za 750 milionů a tento tisk je podle všeho dosud v platnosti. Ale to je teď ještě vedlejší. Já se chci zeptat na jeden další důležitý dotaz a to je tunel pod Palmovkou, protože všechny ty megalomanské projekty dálničních mostů navazují na tunel pod Palmovkou. Takže by mě zajímal názor Prahy 8, po případě i jestli pan kolega bude moc mluvit za sociální demokracii, aspoň trochu na magistrátu, nějaký obecný názor a pak teda i názory dalších k tunelu pod Palmovkou. Dobře, takže otázka návaznosti Libeňského mostu do další stavby, byť to je trošku mimo téma, lehce, ale každopádně pan starosta se už chopil mikrofonu, takže otázka na tunel pod Palmovkou. Tak, doprava mezi Balabenkou a Karlínem, když to zjednoduším. Jsou 3 pohledy na věc a musím se přiznat, že současné vedení Prahy 8 je rozděleno přesně na 3 části. Jeden pohled je jednoduchý, tunel pod Palmovkou, který je v územním plánu, je dokonce navržený v metropolitním plánu, to je jeden pohled. Druhý pohled, ještě jenom doplněk k tomu tunelu, ten tunel by nešel přímo z Libeňského mostu, ale museli by tam být podle toho, co jsem viděl jako poslední verzi, museli by tam být takový brýle, nebo brejle, jak se tomu říká, kterým by se sjíždělo z toho Libeňského mostu dolů. To je jeden model. Druhý model, který já jsem pracovně nazval minulé volební období, a to je model, kdy Libeňský most bude prodloužen vlastně dopravně přes Palmovku, ulicí na Žertvách, kde dneska jezdí jenom tramvaje, a bude pokračovat až na Balabenku. Tento model, a na tom jsme se poměrně sjednotili, jakoby současné vedení, my odmítáme, ale opozice ho přijímá. Třetí model je doslova a do písmene nechat to tak, jak to je. To jsou 3 modely, které existují, s tím, že já chci říct, že Rada městské části Praha 8 se neshodla na ani jednom z těch 2 modelů, to znamená ani na tom jednom, ani na tom druhém konkrétní strany prosazují své vlastní názory. Pokud byste se určitě doplňující zeptal, co prosazuji já, tak já prosazuji tunel pod Palmovkou. Tak, děkuji za reakci. Máme další dotaz tady. Já bych měla jenom dotaz, já jsem z Prahy 7. V roce 1960 vyšel plán kulturních památek v Praze, který mám, a je tam Stalingradský most. Chtěla bych se zeptat, proč z plánu kulturních památek někdy vypadl. Děkuju. Nevím, kdo je schopen na toto zareagovat, nebo... Takže pan Ševců z Národního památkového ústavu. Já teda neumím tu odpověď, ale domnívám se, že je otázka věrohodnosti toho materiálu, který jste měla, protože pokud to památka byla, tak by to muselo být tedy odpamátkováno a to se mi nezdá. Takže je otázka, jestli to třeba nebyl objekt zamýšlený jako kulturní památka, nebo tady madam se hlásí, ne? Máte? Je to knižní vydání. Ano. 1960, no jo. Když se měnily v Praze obvody,
když se měnily v Praze obvody v roce 60, kartografie vydala nádherný plán kulturních památek, v podstatě s jednoduchým popisem jednotlivých památek. Zachovaly se tam i takové věci, o nich se divím, že tam vůbec se dostaly, ale bylo to oficiálně vydáno, je k tomu nádherná mapa, proto to vydala kartografie. To mohlo být myšleno, že to byly označené objekty kulturní povahy, ale nemusely to být prohlášené, registrované státem evidované kulturní památky. My památkou nazýváme i objekt, který není tedy zapsán, ale má pro nás nějaký památeční význam. Čili tady může být takový nedorozumění. Tak, jinak s poznámkou faktickou se přihlásil pan starosta Čižinský, Prahy 7. Rád bych ještě zareagoval vlastně na ty tunely pod Palmovkou, protože v tom se liší pozice městské části Praha 7 od pozice městské části Praha 8, protože samozřejmě to, co dopravu odvádí, tak dopravu také přivádí a my se bojíme tunelu pod Palmovkou, protože by mohli právě přivádět zase tu dopravu, které se Prahy 7 podařilo zbavit, tak zase hrozí, že se přivede zpátky. Hrozili jsme se tunelu Blanka, tam se naštěstí ty obavy, že se zvýší doprava právě přes Libeňský most a v ulici Uránie nepotvrdili, ale pokud by to spojení existovalo, tak tam to riziko bude samozřejmě obrovské. Tak pan starosta Prahy 8 poprosil o slovo. Dámy a pánové, a přesně takhle to vzniká. Pan starosta řekne, v tomto se liší názor Prahy 8 a Prahy 7. Já jsem tady opakovaně řekl, že Praha 8, rada městské části se neshodla na žádné variantě a řekl jsem svůj osobní názor. Děkuji. Tak, jinak bych poprosil stočit zpátky diskuzi k Libeňskému mostu, byť tunel pod Palmovkou je jistě velmi zajímavý. Takže máme další dotaz z publika. Děkuji za slovo, já se jmenuji Hana Holubková a mám dotaz na pana Nouzu, protože když tady už na dotaz nějakého jiného hlasu z publika zaznělo názor tedy na, nebo jasný názor na to, jak to se bude dál s Libeňským mostem, tak ostatní subjekty odpověděli velmi jasně a vy jste řekl, že čekáte na ten odborný názor, zda to bude prohlášeno z památku nebo nikoli. A i když teda pominu svůj osobní názor, že je to politická věc a že je alibistické se schovávat za nějaký posudek odborný, tak minimálně pozítří, pokud se o tom bude hlasovat, tak žádný posudek ještě k tomu nebude. Tak by mě zajímalo, jestli byste mohl říct jasné slovo, jak třeba vy nebo potažmo teda celý klub se k tomu postaví, pokud by bylo nějaké usnesení, jestli budete teda hlasovat ve smyslu zachování mostového rekonstrukce nebo jeho demolice. Děkuju. Tak dotaz na pana Nouzu. Já jsem domnívám, že jsem odpověděl na tu otázku, odpovím ještě jednou. V tuto chvíli v tom tisku žádné usnesení navrženo není, kromě toho, že zastupitelstvo bere na vědomí, to za prvé. Za druhé, bude-li navrženo usnesení, které bude říkat, že má, já teda musím obdivovat zase to, že se rada zbavuje té odpovědnosti a dává to na zastupitelstvo, to je čistě v kompetenci rady, ale to je myslím mezi názorem mým a třeba paní primátorkou nebo kolegů, kteří v radě sedí, ale to je vedlejší. Je určitě potřeba, a říkám podle toho, jak to usnesení bude znít, tak směrovat to na to zadání toho posudku k tomu, jestli to je opravitelné nebo není. Myslím si, že rozhodnutí o památce, to na tom trvám, je rozhodnutí Ministerstva kultury, nikoliv zastupitelské rozhodnutí. A lze-li to opravit, je potřeba se touto cestou vydat. Zatím takové usnesení není, bude-li, tak bude podpořeno i námi. Tak, jinak měli bychom končit v 9 hodin, takže se nám blíží ještě řady dotazů. No, někteří panelisté budou muset odejít, můžeme pak klidně pokračovat, takže poprosím rychleji teď už. Jan Stáhla na pana Hlaváčka, já mám dotaz. Máme tady na slajdu takové schéma takzvané libeňské spojky. Jestli to je nějaká alternativa, něco, co IPR s čím pracuje, nebo řekněme, je to něco pro rozvoj města důležitého. Jde mi o to, je to vlastně kapacitní propojení městského okruhu skrz město, je to ten 4proudý Libeňský most napojený potom na tunel pod Palmovkou a jestli to je něco teda s čím máme, protože se nechtě se vkrádat pocit, že vlastně pokud se postaví široký most, tak i když se postaví dvouproudý, tak v nějaký době se najednou řekne, no tak máme tady široký most, tak co na něj dát 4 pruhy?
A máme tady široký most, tak pojďme postavit ten tunel pod Palmovkou a máme tady tunel pod Palmovkou, pojďme postavit tunel pod Bubny a tak dále, takže vlastně se nám opakuje to schéma budování kapacitních dopravních komunikací v centru města. Jestli to je něco, s čím Praha ještě počítá, nebo od toho ustupuje? Možná to jenom trošku doplním. V tom stávajícím územním plánu je ten takzvaný tunel pod Palmovkou, což je část mezi tou komunikací u Kauflandu a zhruba ten tunel je velmi krátký, vychází kousíček za synagogou směrem do ulice na Žertvách. Tohleto schéma již úplně původ neznám, ale se spíš blíží tomu schématu, co koncipoval kdysi URM a zpracovával tu koncepci pan architekt Pleskot, která vlastně zapojovala ten Libeňský most do toho dopravního principu a potom ulicí na Žertvách to spojovala s tím městským okruhem. Možná teď jsme dali přece jenom to schéma ještě nazpátek. A to jsme vyhodnotili po konzultaci s městskou částí, ale taky jsem byl tady účasten někdy před rokem zrovna v tomhle sále takového participačního setkání, která, myslím, organizovala Osmička jinak, nebo jo. A nastudoval jsem tu věc, že vlastně v občanské společnosti a nakonec i v politické reprezentaci proti tomuto schématu nebo nebylo prostě jednoduše zcela přejato. Jo? Proto v návrhu metropolitního plánu je celé území Palmovky vlastně vyznačeno jako území k podrobnější dokumentaci v měřítku 1:5 tisícům a je tam zachován ten dopravní princip ze stávajícího územního plánu, teda ten takzvaný tunel pod Palmovkou. Já předpokládám, že tím, že vlastně to území je vyznačeno pro tu podrobnější dokumentaci, že ta otázka je otevřená a osobně komunikoval jsem to i s panem starostou, i s ostatními politiky z Prahy 8. Pro mě je trošku překvapivý, proč zrovna Palmovka se jako centrum opoziční proti Novému Smíchovu, proč vlastně zůstala v tom stavu, v kterém je a proč vlastně nedošlo k nějakému rozvoji. A očekávám, že na základě té podrobnější dokumentace k tomu bude ta diskuze znovu otevřena. Jo, jestli jsem odpověděl. Tak, děkuji za reakci. Jinak dávám prostor pro poslední 2 otázky z publika, aby ještě pak zůstala krátká reakce panelistů na dnešní diskuzi. Takže poslední 2 dotazy z publika. Moje jméno je Hana Gattermajerová, já jsem autorizovaný statik a stavební inženýr. Měla jsem příležitost prostudovat ten posudek Klocknerova ústavu a jenom bych chtěla jako říct, že vždycky každý ten posudek se dá vykládat různými způsoby. Z hlediska mé profese ten posudek je naprosto objektivní, protože on vlastně neřeší, co se má dělat. On dělá jenom rešerši toho, co už bylo uděláno. A dosud tady vlastně nezazněla jedna důležitá informace, která v tom posudku je taky citovaná, a to, že firma Pontex, která vlastně dělala ty průzkumy od toho roku 1992, tak v roce 2013 navrhla zesílení té obloukové konstrukce naprosto, jako bych řekla, standardním způsobem, tak, jak to my statici děláme, a dokonce teda je tam konstatováno, že touto úpravou se dosáhne 100% zatížitelnosti toho mostu při teda zachování původní šířky. Čili jenom bych ráda, aby to tady zaznělo, že i tím se někdo zabýval, a pokud teda se zadávají nějaké další posudky, tak si myslím, že tady už jako to bylo uděláno. Děkuji. Takže to bylo spíše konstatování. A poslední dotaz publika. Není, nevadí. No, tak je. Já bych teda neměla dotaz, ale spíš takovou emoční poznámku. Jmenuji se Zuzana Ondomišiová, jsem Libeňák od narození. Tady třeba samozřejmě dnešek je věnován Libeňskému mostu, ale jak teď nakonec vyplynulo, i podoba Libeňského mostu velmi souvisí s tím, jak bude vypadat doprava nejen v téhle části Prahy 8, ale v návaznosti na celou Prahu.
A osobně mě hrozně vadí, že třeba doma si řešíme, jak si zařídíme byt, aby se ty věci k sobě hodily, aby byly v harmonii a v rovnováze. A prostě když se rozhodneme, že chceme mít nějaký most, jak má vypadat Libeň, jak má prostě vypadat i to okolí, aby bylo harmonické. A potom třeba tahleta vlastně přebujelá výstava, která vlastně naprosto utlouká nějaký charakter těch městských částí nebo čtvrtí, tak vlastně vnáší nějaký chaos a třeba i tyhle ty silnice, které dobře z nějakého důvodu jsou samozřejmě potřeba, ale velmi necitlivě rozdělujou části, můžu tady mluvit o té Libni, kterou znám dobře, tam, kde je to průchozí pěšky, kde jsou ty lokality příjemné, tak najednou vám vznikne nějaká příšerná bariéra, která zastaví lidi, aby prostě komunikovali mezi sebou. Mluví se dneska, že o náplavce, o tom, jak je důležitá řeka v životě města. Libeň si podle mě řeky vůbec jako neváží, Karlín se zastavuje, není tady nějaký, dobře, jsou tady parky, ale o tom by byla zase další diskuse. Takže to je taková moje opravdu emoční tečka a myslím si, že ty věci jsou politické samozřejmě, ale že i ty emoce, i to rozhodnutí, jak chceme, v čem chceme vlastně žít, že to je strašně důležité. Tak, děkuji za emoční tečku. Tak, pokud mě zrak nešálí, tak žádný už dotaz nebo otázku z publika nevidím, takže přestupíme k závěrečné otázce na všechny diskutující, pojedeme pěkně zleva, nebo jak to chcete vzít. A ta otázka zní vlastně velmi jednoduše, co si z dnešní diskuze odnášíte, jestli něco nového, nebo zkrátka, co si o tom celém dneska myslíte, protože je pravda, že jsme zde sešli v skutečně obdivuhodném počtu a i v obdivuhodném zastoupení z vaší strany i ze strany odborníků. Takže začne asi paní primátorka, tam je podsouván mikrofon. Vy jste řekl zleva. Zleva. Jo, aha, tak ne, Adamem bych skončil, protože to je ten prostý občan. Takže zprava, pardon. Tak já si dovolím Já si dovolím zareagovat na ten poslední dotaz a to je to, jak dál vlastně nejen s mostem, ale s Palmovkou a okolím. My jsme společně právě s občanským sdružením 8 jinak diskutovali jak před volbama, tak po volbách situaci na Palmovce a okolí, kdy jsme začali jednat o tom, že by měla být jakási urbanistická vize tohoto prostoru. Postupem času, má to na starosti, abych se nechlubil někým jiným, má to na starosti pan místostarosta Vilgus ze strany Zelených, postupem času jsme dospěli k tomu, že by bylo asi vhodné do toho zapojit IPR jako odborníky a společně s IPRem vlastně jednáme o tom, aby vznikla jakási buď to architektonický workshop nebo nějaká studie, která celou tu Palmovku vezme jako celek a začne ji řešit. Bez ohledu na to, jaký kdo prosazuje věci ohledně tunelů nebo povrchové dopravy, bez ohledu na to bychom chtěli, aby ta Palmovka byla normální, průchozí, lidské místo, aby to fungovalo. Takže já doufám, že pan místostarosta Vilgus společně s panem Hlaváčkem to posunou dál. Trošku nám teda zadrhla ta komunikace díky situaci na magistrátu, tak já doufám, že už to vyřešíte a že to bude fungovat lépe. Děkuji panu starostovi. No, já teď nevím, co na to mám říct, pane starosto. Právě k mostu, no. Taky to skončím jako s nějakou emoční tečkou, protože jsem 10 let žila v Libni vedle Palmovky, takže dnes a denně, když jsem měla čas, tak jsem běžela přes most na druhou stranu. A nějak mě začalo znervózňovat, když jsem zjistila, že ten most se má měnit, respektive jako ničit. A zase na druhé straně vítám tu iniciativu i tady kolegu zleva, že se mu povedlo nějakým způsobem zaangažovat veřejnost a diskutujeme o tom, jak bychom společně měli zachránit to, co pro každého z nás z nějakých jiných důvodů je důležité. Zda už je to kulturní památka certifikovaná nějakým úřadem,
nebo není, to je v podstatě jedno. Vy to chcete, aby se to zachovalo a my musíme udělat maximum pro to, aby se tak stalo. A tak to je. Děkuji paní primátorce a poprosím závěrečné slovo pana Čižinského. Tak na zastupitelstvu se počítají hlasy, tak já jsem tady udělal takový kratičký propočet, takže podle stran, které řekly, že tu rekonstrukci podpoří, pokud by to platili tady vlastně stanoviska těch zástupců stran, tak by Libeňský most měl 48 hlasů. Takže já si odnáším jako napětí, jestli to tak dopadne a samozřejmě poděkování, že tato diskuse vůbec proběhla. Děkujeme. Tak já jsem taky chtěl poděkovat jednak za pozvání, jednak za organizaci toho večera, protože to je vždycky složité. Já jsem rád, že tady bylo tolik lidí a já žádnou emoční tečku nepřidám, protože já už jsem ji řekl v tom prvním vstupu a já věřím, že zvítězí rozum nad nerozumem. Děkuju. Děkujeme. Já teda doufám, že večeře ještě bude. A organizátorům, abych mohl poděkovat organizátorům. Já ještě přes všechno, co se stane, tak ještě pořád se cítím jako architekt. A v tom mě jakoby těší, že vlastně architektura, veřejný prostor, urbanismus a všechny ty zaklínadla, které používáme 6krát denně, že jsou veřejným zájmem. A tak to si z toho odnáším. A potom druhá věc, kterou jsem strašně chtěl říct na začátku, a zapomněl jsem na ní, že ten most vzniknul jako součást nějaký velké koncepce, která spojovala nejenom Libeň a Maniny, ale Vysočany, Libeň, Maniny, Letnou, Abdejvice a možná třeba i Norimberk. Aby jsme nezapomněli, že ty věci jsou v nějakém kontextu a mají prostě širší vazby, že ten most tam nestojí jako trdlo sám, ale že prostě je nějak jako s něčím propojený a že to je ta esence té věci. Tak mě těší, že Libeňský most dokáže vzbudit takový zájem veřejnosti. Já si myslím, že je to strašně dobře, když se lidé zajímají o své město, když se chovají opravdu jako občané. A myslím, že to svědčí o tom, že ten most je asi potřeba zachovat, protože jinak byste sem prostě nepřišli. A obecně já jsem vždycky proto, aby dopravní stavby nám sloužily, aby nás neválcovaly, aby to město zůstalo pěkné, obyvatelné město pro lidi. A myslím si, že bohužel se to často neděje a že se často ty stavby, které nejenom mostů, ulic, prostě komunikací, které mají lidské měřítko, nahrazují stavbami, které to lidské měřítko nemají. Já to zažívám dnes a denně na Strakonické, kde je teď už těch pruhů asi 8 a mně to připadá naprosto nelidské a já prostě nám všem přeju, aby takových míst přibývalo co nejméně, respektive vůbec žádný, a aby zůstávala ta dopravní architektura lidská. Děkuji. A závěrečné slovo Adama Scheinhera. Já bych měl jenom takový malý vzkaz pro čtvrteční zastupitelstvo. Opravte náš most, naší Prahy skvost. Tak, a na mě... Tak a na mě, abych to nějakým způsobem uzavřel, možná na tom prostoru něco přece jenom bude, protože jsme dneska byli svědci poměrně vzácné shody. Vypadá to, že bitva teda zdaleka není dobojována, uvidíme, co se stane na zastupitelstvu, uvidíme, jaký verdikt v uvozovkách vynese Ministerstvo kultury České republiky. Každopádně jde vidět, že Libeňský most zajímá politiky, zajímá odbornou veřejnost, zajímá laickou veřejnost, zajímá všechny, takže možná se nastal další krok k jeho záchraně,
a určitě teda doporučuji, sledujte své politiky, sledujte zastupitelstvo 28. ledna, sledujte stránky iniciativy Libeňský most nebudu nerozšiřovat a dalších iniciativ, které se o to zabývají. A možná bych na závěr opravil tu svoji první hlášku. Já jsem řekl, že mosty spojují a ten Libeňský rozděluje, tak já mám pocit, že po dnešku znovu spojuje a spojuje v otázce svého osudu. Takže děkuji vám všem za účast, přeju krásný zbytek večera. A já ještě připomínám adresu, kam teď můžete se uchýlit k dalším diskuzím, k občerstvení, které je tam připraveno. Je to galerie Umělecký prostor Stellart na Sokolovské 180. Děkujeme. A ještě jsem zapomněl teď jinak nutno připomenout, koho by zajímala historie Libeňského mostu více, tak zrovna dneska Národní technické muzeum otevřelo výstavu o historii Libeňského mostu, takže i pozvánka do Národního technického muzea. Pod Libeňským mostem voděnka se točí. Kdo má modrý oči, ať tam do ní skočí. Já mám modrý oči, skákat tam nebudu. Za tebe, miláčku, 10 jich dostanu. Třeba jsme neměli chlebíčka do huby, jen když povedu